Už se nám tady rozběhla vášnivá debata, to je dobře, protože se dneska budeme bavit o návrhu architektonicko-urbanistické studie Slunečního náměstí a pěšího Kurza Seidlerova. Já bych jenom vysvětlil na začátek vlastně, jo, tak to nejdřív představím, kdo tady vlastně stojí. Já už jsem říkal, že jsem z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Tamhle je moje kolegyně Tereza Pasurová, kterou tady budete moct potkávat ještě do čtvrtka na plánovačním kontejneru. Tady máte vlastně výstavu už upraveného návrhu, upraveného po nějakém po zapracování podnětů, které jsme vyzískali od vás, obyvatel, návštěvníků na jaře tohoto roku. A zde vedle mě slyším od Hrutík z Archum Architekty, který je vlastně jedním z autorů té architektonicko-urbanistické studie. Takže veškeré dotazy prosím směřujte na Šimona, který vám je bude schopen odpovědět. Ještě jsem chtěl zmínit, že vlastně v jaké fázi toho procesu se nyní nacházíme. Ono vlastně podle těch obrázků, který tady vidíte, se může zdát, že to je vlastně všechno už jako hrozně do detailu vymyšlený a že už je to prostě hotová věc. Není tomu tak, je to taková v podstatě jako základní rozvaha, základní rozvržení toho prostoru, který vlastně základním popudem vytvoření tady této studie byla vlastně práce s veřejným prostorem a vlastně zakomponování těch budov, které tam v tom prostoru, o kterém už všichni víte, v tom traumatem vlastně musí být na základě toho, co říká územní plán. A my jsme si říkali, nebo respektive hlavní město si řeklo, zadáme IPRu, Institutu plánování a rozvoje, aby pořídilo právě studii celého toho území vlastně Kurza Seidlerova a Slunečního náměstí, tak abychom zjistili nějakou základní rozvahu, jak s tím územím vůbec pracovat do budoucna. Klíčovou roli tam hraje vlastně veřejná budova základní umělecké školy, která má být vlastně multifunkční, to je to, k čemu jste se vlastně hodně často vyjadřovali. Za ní by mělo být, nějaké městské bydlení, možná družstevní a vzadu dále. Já bych jenom poprosil, ano, děkuji. Na diskuzi bude čas, jo, pokud máte jakýkoliv podnět nebo dotaz, klidně se přihlaste, zaradím vás do pořadí a potom se můžeme bavit. Jo. Tam vzadu, tam samozřejmě tam je soukromý pozemek, na kterém vzniká nějaký soukromý development, ale i s tím vlastně architekti pracovali a snažili se ho podle vlastně zakomponovat už do toho původního Obersteinova návrhu a taky s ním pracovali vzhledem vlastně k dnešním potřebám. Co bych hrozně rád zdůraznil je, že ta studie se zaměřuje zejména, nebo ve velké míře na veřejný prostor, prostupnost, aby to tady prostě jako lépe plynulo a zároveň, aby se zde dal lépe čas vlastně trávit a aby to náměstí prostě, které tam dneska nějakým způsobem funguje a nefunguje, tak aby do budoucna prostě fungovalo. Ale ono funguje to tady všechno, tak já nevím prostě, co se tady vymýšlí, tím, že se to zastavuje. 500 aut, to bude lepší, počkejte. To bude, no. Tak. Ne, ale že ztrácíme čas. Já bych se, prostě... ještě v krátkosti, shrnu vlastně to, k čemu jste se vyjadřovali na tom jaře. Samozřejmě stejně jako na jakémkoliv sídlišti v Praze, v České republice, na celém světě, nejvíc jste vlastně mluvili o parkování. Jo, to je nemocí každého českého sídliště, ta česká sídliště byla dimenzována na 0,2 auta na byt. Dneska se s tím potýkáme úplně všude. Ta studie s tím nějakým způsobem pracuje a budeme se o tom dál bavit asi tam dole. Dále se zmiňovali, a to nás příjemně překvapilo, příjemně nás to překvapuje i u dalších projektů, že hodně lidí zajímá modrozelená infrastruktura a vlastně adaptace na klimatickou změnu. Jak bude ten projekt pracovat s vodou, se zelení, s mikroklimatem, jak vlastně bude ten prostor ochlazovat. O tom budeme taky mluvit. Funkční využití objektů, aby to nebylo jenom bydlení, nebo naopak jenom kanceláře, aby tam byl nějaký zdravý mix, který vlastně jako umožní a tedy vlastně tady to místo trošičku víc zažije a oživí i například přes den. A potom samozřejmě návrh výstavby, tomu se budeme věnovat asi nakonec a poslední zastavení. A tam samozřejmě kolem toho očekáváme, že vznikne asi nejvážnější diskuze, tak tam se potom zastavíme a budeme se dál bavit. Teďka bych už teda předal slovo
Šimonovi, který vám řekne ze svého pohledu architekta nějaký základní pohled. A potom bychom se posunuli na další 4 zastavení, které vlastně budou tady dole v tom prostoru. A jak jsem říkal, nakonec se budeme věnovat té zástavbě. Šimone, když jsme se zapoušli mikrofon, ne? Já jsem ještě zapomněl říct jednu věc, pravidla diskuze. Prosím vás, když budete cokoliv mít na srdci, přihlaste se, my klidně se přerušíme navzájem, nebo případně přeruším Šimona, dotazy vyslechneme a můžeme diskutovat. Nicméně máme nějaký program, kde bychom to projít vlastně nějak komplexně v celku. Pravděpodobně spousta těch dotazů, které teďka máte, budou zodpovězeny vlastně v té prezentaci. Tak bych vás jenom požádal, můžeme vlastně při každém zastavení si dát třeba 2-3 dotazy a potom nakonec uděláme nějakou takovou celkovou generální diskuzi. Děkuju. Halo. Taky dobrý den, já jsem tady byl největší odkoukánek dneska, nebo už jsem tady od 4, takže už jsem byl. Já přemýšlím, já bych možná nemluvil, protože ten projekt předpokládám, že jste tady, že ho asi už trošku znáte, že jste ho viděli. Já bych asi nemluvil obecně o tom projektu, já bych spíš se snažil říct ty jednotlivé místa, na kterých se zrovna nacházíme, vlastně jakým způsobem jsme o nich přemýšleli a proč jsme to nakreslili, tak jak jsme to nakreslili. Jak říkal správně Milan, tohle není projekt pro stavební povolení nebo projekt pro územní řízení. Je to v podstatě koncepční studie, která vnáší do území nějakou ideu. A vlastně ta participace, která kolem toho je, je hlavně o tom, aby se sespírali vaše na to názory. To znamená, že pište na ty e-maily a na ty ankety, které tady jsou, a město s tím bude nadále o tom pracovat. Předpokládám, že nějakým konstruktivním způsobem. Ten náš pohled, který já budu vysvětlovat, vychází ze zadání, které jsme dostali. To bude asi nejvíc dotazů, protože ten uhelný kámen vlastně každého projektu, když se staví nová výstavba, je právě ta nová výstavba. Zrovna to bylo součást zadání toho projektu v závislosti na územním plánu, takže zrovna to je věc, se kterou my jako architekti a zpracovávatelé té studie nejsme schopni dělat o moc víc, než co vám tady předvádíme ve smyslu kultivace té zástavby a nějakého rozumného utváření nějakých hmot a iniciace nějakých městských funkcí, o kterých jste si taky v anketě psali. Co ovlivnit můžeme a co jsme se snažili, jsou ty veřejné prostory, což jsou pozemky města zejména. A ta studie má za cíl dát do budoucna nějaký směr tomu, jakým způsobem s těmi pozemky a veřejnými prostory nakládat. Když jsme tady, tak já bych se primárně zastavil té modrozelené infrastruktury, protože z našeho pohledu ta zeleň, která patří do města, je zejména v podobě stromů a stromořadí, bosketů a pod nimi nějakého pobytového prostoru. A je jedno, jestli je zpevněný, nebo to jsou nějaké trvalkové záhony, keře nebo trávníky, ale základem jsou ty stromy, které pokud vzrostou nebo až vzrostou, tak za prvý zadrží dešťovou vodu ve svých kořenových valech, udrží tu vodu tím, že mají vzrostlé koruny, tak ji udrží vlastně v té zemi. Méně se ta voda vypařuje a zlepšuje se mikroklima vlastně celé té lokality. Takže to bylo naším prvním cílem, bylo dostat zejména tady do Korza Seidlerova a na Sluneční náměstí více stromů, než je dneska, v nějaké kultivované podobě, tak aby se pod nimi dalo zároveň sedět. Zároveň, aby i ten prostor, který tady je, který je poměrně velký, tak aby ty akce, které se tady odehrávají a nebo budou odehrávat, aby tam měly své místo, jako jsou trhy a kinobus a kluziště a podobně. Vánoční strom, pódium a tak dále. Takže to byl hlavní cíl našeho projektu vlastně tady na Slunečním náměstí a tady přilehlém Korzu. Snažili jsme se sem přidat nějaké propojení se spodní platformou nebo se spodním prostorem, s tím zeleným prostranstvím pomocí schodišť.
a zachováním těch podstatných ramp, přidáním vlastně výtahu vjezdu do metra a prací s tímto schodištěm, které považujeme za principiálně dobré, a snažili jsme se tam přidat stromy a dát tam více sezení tak, aby a schodiště, aby bylo více propojeno s tím spodním náměstím, tak aby vlastně ten prostor před radnice s tím náměstím spodním více fungoval, aby byl více propojený. Ano. Určitě. Já jsem tady zrovna na tomhle místě asi teď se vymluvil, takže můžeme dotazů. Paní, já vám předám mikrofon, jestli můžu. Dobrý den, já se představím. Já jsem Dana Ceová, tady mám v radnici pracuju, jsem na odboru životního prostředí, mám na starosti veřejnou zeleň. Máme na starosti vyloženě tyhle ty prostranství. Mně je jasný, a jako protože tady pracuju už skoro 20 let, když to shrnu jednoduše, tak víme, že tadyhle samozřejmě se jedná o plochu pro výstavbu, takže my jsme vždycky věděli, že se tady bude stavět. To není nic nového. Nicméně staráme se o celé tohleto náměstí, staráme se tamhle za tou bránou i o všechny ty stromy. A musím říct, že podle mě ten projekt vůbec nebere v potaz to, jak je těžký se tady o ty věci starat. Jako je hezký něco namalovat na papír, to je snadný. Jo. Jednak vůbec jsem nepochopila, proč chcete zničit tyhle ty dvě plochy, které teda nám tady dá poměrně hodně práce se o ně starat. A vlastně staráme se o ně od toho nějakého roku 2004-2005. A každou chvíli tady dosazujeme různé rostliny, protože je tady sucho, je tady špatná zem, musí se tady dělat závlaha a podobně. A jako je hezký nakreslit nějaký schody, jsem tam nějakou rudbeky, že jo, to na papíře vypadá pěkně. Nicméně předpokládám, že potom my to zase budeme mít na starosti. A já musím říct, že mně se tohle vůbec nelíbí, já bych tadyhle tohle ani tamto vůbec nerušila. Chápu dobře, jako ten strom tady nebo to náměstí, asi by bylo třeba lepší samozřejmě tam dát nějakou novou dlažbu, i ten kruh tam asi není úplně šťastný, nikdy nebyl. Ale jako určitě bych neničila tyhle vzrostlou zeleň, ano. A další věc, která teda mně se zdá divná, tady před radnici něco zase strká, tady se konají akce, nikdo za náma nepřišel, nezeptal se, jak to tady jako probíhá, funguje. Tady třeba zrovna minulý týden byl nějaký festival medu a jestli tady budou zase nějaký stánky, to tady bude překážet. To samý nevím, proč by tamhle měla být další kavárna místo teda toho, co už tam je, ta schodovitá zeleň. A jako věřte tomu, že to stálo spousty peněz i spousty jako úsilí a péče, aby ta zeleň tady byla, jo. Tamhle chápu, ano, jako ty javory nevypadají doví jak krásně, ale zase špatná zem, navážka, spousty let péče. Takže nemyslete si, že když tam navrhnete nebo dáte tam nějaký obrázek stromu, že ho tady budete mít za 5 let. To je asi tak všechno, co jsem chtěla. Pardon, můžu se zeptat, kolik máte všechno, kolik jsou nějaká tady na tady zeleně? To máme, ale jako celkově to celou Prahu 13. Kolik? Za celou Prahu 13? Jenom ať si děláme skoro 50 milionů. No. A to by mohlo být třikrát, tak aby to nějak vypadalo. Na sídlištích vlastně veřejný prostor tvoří 70-80% veškeré plochy, na rozdíl třeba od vnitřního města, kde to je třeba 10-20-30%. Takže vlastně ty náklady na údržbu toho veřejného prostoru, když je tam tolik zeleně, tak jsou vlastně obrovské. Ale ještě... Podotýkám ještě, pardon, já jsem sem přišla jako dobrovolně, jako za občana, takže jenom abych to účastnila. Jasně, chápu. Myslím, že... Teď nevím, Šimone, jestli jsme už oslovovali úřad městské části, aby se vyjadřoval k tomu návrhu, nebo jestli je to v plánu, v procesu někdy. My to snad už by měli. Je to... To snad už jste ho měli. Projekt už je, že jo, ten znáte už od minulého vlastně roku. Ano, měl tady... Ne, to určitě takhle, tak já asi, teď to nebyl úplně dotaz, to byla hodnocení, takže díky za to, i když nebylo úplně
pozitivní. Jak jsem říkal, naším cílem bylo, nebo je přinést více stromů. Asi je to koncepční studie, jo? To znamená, že prosím, neberte to tak, že není to sadový, není to výkres sadových úprav. Jo? To znamená, že my nemáme ambici teď v této fázi říkat, jaký druh, které výsadby by tady měl být, aby se o něj městská část měla co nejlépe starat. Já bych to malinko jenom dopřesnil. Vlastně ta koncepční studie, ona udělá takový fakt jako základní rozvrh, ať už té výstavby nebo veřejných prostranství. A vlastně vymezí nějaké mantinely, zarámuje obecně nějaké plochy, případně hmoty té výstavby. Z koncepční studie ještě ne. Je potřeba ještě potom udělat detailnější studii těch veřejných prostranství. To bude jakože další stupeň té dokumentace a teprve potom půjdeme do projektu. To samé potom je tady, to jsem zapomněl říct na začátku, za to se omlouvám, vlastně na těch městských pozemcích, které jsou tady v tom prostředním prostoru, to znamená Zuška a ty čtyři domečky, které tam za ní mají být, tak na to se zase plánuje architektonická soutěž, která se stane potom podkladem pro podrobnější dokumentaci. Takže tady jsme fakt jako v nějaké počáteční fázi, po počátečních úvahách a vlastně třeba tady tato zpětná vazba od úřadu bude jistě oceněna. Určitě my budeme rádi, všechno pište prosím do těch anketních lístků nebo do těch, na ty maily, co jsou možné, to protože... No. Ivana Todlová, dobrý den, já jsem zastupitel na městské části Praha 13 a zajímám se dlouhodobě, že o tuto studii. Za TOP 09. A já teda... Tady chci říct, že vlastně nemluvíte pravdu, nezlobte se na mě, protože veškeré připomínky, které dávala městská část, a teda nemluvím i za občany, které vlastně už byly před těma 6-7 měsíci, tak ani jedna připomínka městské části tam není prostě zanesena, ani jedna. Říkali jsme, že prostě 15-podlažní budova v žádném případě, že musí respektovat pražské stavební předpisy, to nejvýše 9 pater. Je tam stále 15-podlažní budova. Předjímáte v tom projektu, že městská část prodá anebo smění svůj pozemek se soukromým developerem. A my máme usnesení rady, že prostě tento pozemek prodávat nebudeme. Ani nebudeme směňovat, protože ho chceme použít buď to na vlastní výstavbu, nebo tam zachovat parkování. A vy to tady předjímáte tak, že našim občanům říkáte, že vlastně de facto městská část už s tím souhlasí a že ten pozemek prodá soukromníkovi. Vyčerpáváte nám koeficienty z toho středního pozemku, to znamená, že veškerá podlažní plocha je u toho soukromníka, nám tam zbudou 4 malé 5-podlažní budovy. Takže veškeré tyhle ty připomínky za městskou část jsme dávali opakovaně. Říkali jsme je na jednání IPRU s panem architektem Heinzem, s panem architektem Dietrichem, ale nikdo na to nereagoval, nikdo. A je to tam stále. Takže za těch 7 měsíců se tam nezměnilo vůbec nic. Já bych, prosím, utržme to nějaké kultivované. A jak je to kultivované? Ne, tak já můžu reagovat jenom na část toho dotazu, jo? Protože připomínky městské části jsme dostali. Z hlediska nakládání vlastně s tím městským pozemkem toho parkoviště, to je asi otázka spíše na IPR, protože tam na základě vyhodnocení my držíme dál tu původní myšlenku toho, že se koncepční studie vyjadřuje jako k území, jako k celku, takže se na ně dívá koncepčně a říká nějaký ideální stav do budoucna, vlastně i s tím městským pozemkem, ale samozřejmě počítá s tím, že pokud město nebude chtít ten pozemek dát tomu developerovi, což je relevantní, tak on tam prostě nepostaví. To znamená, že my vlastně nechceme vůbec nutit městskou část do nějakého město, vlastně město Praha, jako do nějakého prodeje. My jenom říkáme, jak by to území se optimálně mohlo využít a za jakých podmínek. A pokud město nebo městská část ve svěřené správě nebude s tím pozemkem chtět nakládat, tak prostě za nás je to v pořádku naprosto a nechceme to nějakým způsobem jako iniciovat. Na druhou stranu, pokud by se domluvilo s tím investorem, tak samozřejmě jenom za nějakých podmínek, které si může městská část jako diktovat. Ale tohle si myslím, že jako politické rozhodnutí a my jsme se jenom vyjádřili jako zpracovatel a potlažmo IPR jako za něj, jakým způsobem by to území jako
optimálně se mohlo rozvíjet tak, aby se ty pozemky města jako zhodnotily. Jo? To je jenom k tomu jednomu bodu. Potom, co se týče výšek, tak my jsme na to reagovali v té studii, teď v té upravené studii předkládáme dvě varianty, aby byly porovnatelné a za nás jsou obě jako za nás úplně stejně v pořádku. Jedna je snížení té dominanty 15 podlaží na 13 podlaží a celá zbytek výstavby na 9 podlaží, to je tamhle za mnou, vlastně to jsou ty, to si pak můžete prohlédnout. A další připomínka byla s parkováním, my jsme jednak přijímáme vlastně ten názor i městské části, že by developer měl přidat jako parkování na svém pozemku nad rámec pražských stavebních předpisů, tam údajně vzniká nějaké memorandum mezi městskou částí nebo mezi Prahou a tím investorem, tak aby a městskou částí, aby vznikle, aby tam přidal ty parkovací stání a zároveň aby tam začlenil vlastně ten pozemek nebo tu kapacitu toho parkoviště, které tam je teď, což je asi 100 míst, ono je to něco méně, ale my říkáme 100 míst. A potom navrhujeme pod vlastně pozemky města, pod výstavbu základní umělecké školy a městského jako městských bytů navýšení kapacity parkování nad rámec stavebních předpisů na 300 míst, což vyšlo z nějaké úvahy vlastně výpočtu kapacit tady v nejbližší části sídliště vlastně kolem ulice v Hurkách a bylo to konzultováno i na odboru dopravy na IPRu a tohle to je vlastně se propisuje do té studie. A byla tam nějaká v té městské části nějaká připomínka, teď si nevybavuju, omlouvám se, ale snažili jsme se na všechny nějakým způsobem. Koeficient, no souvisí to s tím městským pozemkem toho parkoviště. My tam vlastně na městských pozemcích jakoby směrem sem, tam vycházejí metry čtvereční tak, jak by měly správně podle pražských stavebních předpisů být. A do té výstavby soukromého investora počítáme i ten městský pozemek toho parkoviště za předpokladu, že ta městská část tomu bude samozřejmě svolna. Ale jsou tam započítány a souvisí to vlastně s tím, co jsem říkal na začátku. Já musím počkat, jo, už se to zapnulo. Je tam prostě prostor pro nějakou dohodu. Já nebo není? Ne, máte, jo, pardon, je to podle, ano, podle územního plánu, ano. Já bych navrhoval, už jsme měli tři dotazy, jo. Já bych navrhoval, abychom se přesunuli ještě na ta další místa, která bychom chtěli projít, ono vlastně potom, stejně se pořád bavíme o tady té výstavbě, tak na to aspoň líp uvidíme, tak pojďme se podívat tam dolů, případně ještě do parku Malého Prince, probereme ještě ty další věci. Zapamatujte si dotazy a pojďme se přesunout. Díky. Pojď nám prosím říct něco o této části, možná trošku pohovořit o změnách náměstí veřejného prostoru, výstavba zeleň, a pak tady byl ještě dotaz na bezbariérovost, tak to si můžeme tak potom ještě vysvětlit od vás. Výborně. Naše idea náměstí byla taková, že bychom chtěli zachovat ten princip slunečního náměstí, což je uprostřed vlastně tvar slunce, kde jsou paprskovitě rozmístěny momentálně lavičky, je tam vlastně takový labyrint z keřů vyřízených a uprostřed je strom. My jsme si říkali, že bychom vlastně udělali jako inverzní odpověď na to náměstí, že bychom si řekli, že by bylo pěkný, kdyby se lidi mohli scházet vlastně uprostřed toho náměstí, a což teď úplně nejde, protože vlastně ten prostřed je vlastně zaplněný. A zároveň, aby jsme zachovali i tu ideu toho slunce uprostřed těch paprsků, tak jsme si řekli, že stromy bychom umístili vlastně po krajích toho náměstí a řekněme v širším prostředku, to znamená, že vytvořit takový bosket 4 nebo samozřejmě více stromů, je to ideová studie po nějakým dalším projektem by se to dalo zpřesnit. Takže by vznikly po stranách náměstí stromořadí a uprostřed by vznikla skupina stromů, která by měla prázdný prostředek, kde by vlastně paprskovitě, tak jak je to dneska, nebyly lavičky a keře, ale jaký vodní prvek v naší představě jsou to trysky, já to mám na obrázku, je to maličký, takže a myslím, že to je potom vidět, jo, tak je to přijaký srandovní tady ukazoval takový malý obrázek, ale můžu. Tady.
poprosím asistentku. A to, případně, kdo by měl zájem ještě tohle to vidět, ale já myslím, že to je na všech těch obrázcích, co jsou nahoře vidět. A takže to je ten inverzní přístup k tomu náměstí. A vlastně fronta západní by se dostavila základní uměleckou školou, která by vytvořila vlastně třetí dominantu toho náměstí vedle radnice, kostela, takže by to byla ta třetí veřejná budova, s tím, že by ta budova měla průchod, aby se dalo dovnitř vlastně do toho území zatím projít do městského parku, který by byl samozřejmě menší než je dneska, ale nějakým způsobem ideově by tam zůstal za nás, včetně výsadby stromů. A tato vlastně jižní strana náměstí směrem k parku Malého Prince by mohla dostat podobu nějakých vlastně pochozích teras, pod kterými by byly mohly být nějaké funkce, které se můžou do toho náměstí otvírat. Typově kavárna, půjčovna kol, případně restaurace. Tam na to přišla nějaká řada podnětů, my jsme se ty podněty snažili jakoby do toho implementovat, ale samozřejmě je to jenom idea, která by mohla něco přinést a nějakým způsobem by to náměstí z té jižní strany vlastně oživit. Zároveň bychom zachovali to střední schodiště. Byl tady dotaz na bezbariérovost, protože tady teď momentálně je vlastně rampa. My si myslíme, že vlastně park Malého Prince je bezbariérově dostatečně přístupný vlastně z těch dvou stran, což my bychom samozřejmě zachovávali. A bezbariérovost, co se týče vozíčkářů, kočárku a tak dále, bychom v rámci té výstavby řešili výtahem v rámci těch jednotlivých funkcí té terasy. Takže to je asi k té bezbariérovosti. No. Ne, my jsme si to už říkali předtím, ne, já beru ten argument, jakoby, že samozřejmě výtah je méně komfortní nebo než rampa. Jo? Ta rampa má nevýhodu, že zabírá hodně místa a my snahou bylo vlastně využít to místo na nějakou funkci, která tady chybí, nebo kterou vnímáme, jako která by mohla být přínosná pro to náměstí. Jo, je to něco. Ten nájezd je úplně stejně, také je tady schodiště a přitom je tady prostě pozvolný nájezd přímo do metra. No, to je pravda, ale my bychom chtěli vlastně tu rampu zachovat vlastně v rámci té soukromé výstavby. To znamená, že ona by se o 90 stupňů otočila a vlastně by směřovala na tu trasu, na ten jižní směr, že by se vlastně o 90 stupňů otočila, směrem se by bylo jenom schodiště a rampa by směřovala vlastně podél východní fasády z nově vzniklého domu jižním směrem. No, jinak to se můžeme vlastně podívat, když se podíváte směrem na metro teďkon, tak my bychom chtěli nechat samozřejmě to okno do vestibulu zachované, s tím, že by vznikly troje schodiště, jedno místo té stávající rampy, jedno tady řekněme blíže k nám na úrovni toho stávajícího schodiště, akorát, že by bylo obráceno směrem jakoby do parku, respektive k metru. A jedno schodiště by bylo ve středu mezi těmi dvěmi skleněnými tubusy, tak aby vlastně nějakým způsobem sbíralo střední směr vlastně mezi zástavou, která by měla být průchozí. Tak to je asi... Pán se hlásil, pak by jo. Můžu? Ano. Drohášek, bydlím na Suchým Vrchu od roku 90. A cítím se tady v zásadě dobře a moc mě i mému okolí vyhovují tyhle ty prostory, které jsou tady pěkně už zarostlý a zakomponovaný. Mluvíte o výtahu. Poslechněte, výtah technicky je hezká věc, musíte se o něj starat, stojí to peníze, je tady zima a to všechno je takový dost, a dost často ty výtahy i v metru nechodí. Jo. Takže je to takový riskantní. Tahle ta ulice je velmi, velmi frekventovaná, ale ještě, jak bych, obsazená všema parkujícíma, hlavně tady k tomu, ke zdravotnímu, ke klinice. Takže je tady neustálej zmatek a to. A teďka si představte, že ty vozíčkáři se do toho ještě zapojí na těchto přechodech zleva nebo zprava. Jo? To kolikrát pro člověka normálního
dost obtížný. Takže já osobně bych si tady nikdy už nepředstavoval nějaký WC, i když WC by bylo zajímavý, potřebný. Ale dal bych ho někam jinam, třeba tady u té umělecké škody, vidíte, to spolu nekoresponduje, že jo, ale v zásadě dneska WC je někdy i kulturní záležitost, někdy. Takže asi tak, no a na druhé straně, jestli se můžu ještě vrátit, plně podporuji tu naši paní z městského úřadu, protože podívejte se, já jako důchodce si jdu koupit noviny, pak si tam sednu, chvilku si je přečtu, když je hezký, že jo, ale sednu si na lavičku, jsem obklopený zelení a pokud se to uklízí, velkou část, tenhle ten prostor je uklízený, dál už to pak není takový, jo, tak se tam cítím dobře a myslím si, že i všichni ostatní, ale teďka, když si představíte takovou tu, jak tam máte nakreslenou kamennou lavici, je tu za druhou, rozpálenou od sluníčka a já, když už mám stát, tak se musím taky opřít, ta lavička pro mě a myslím si, že i pro maminky s dětma, s kočárkama je nesmírně to. A je to přístupný, když se podíváte, možná ta bezbariérovost by mohla být ještě trošku lepší na těch sedích částech, ale takhle, to je můj pohled, nebudu zdržovat. Děkujem za podněty. Jak jsem říkal, tato urbanisticko-architektonická studie dává jenom nějaký základní rámec, možná nějaké náměty pro to, jak by se to území dalo řešit. Ne, pardon, detailně. Ano. Možná já za tohle děkuju. Jako vlastně já jsem rád, že vlastně tu máte vztah a že to používáte, jo, protože nám to přijde jako super vlastně nápad, kam jsme to chtěli posunout, bylo, že by tam těch míst k sezení bylo o něco víc. Ta představa nebyla, že by se sedělo na betonu, ale zase na dřevěných, samozřejmě na dřevěných lavičkách, které by se střídaly zase s nějakou zelení. Na těch vizualizacích v té představě je té zeleně výrazně méně než teď, no to souhlasím, to samozřejmě tak je, ale umím si představit i, že jí tam bude vlastně daleko víc a že to bude většina v podobě tady. Jo. To, co my jsme se snažili udělat, je hlavně, aby to schodiště nebo ta terasa vlastně byla průchozí nejenom teď v tom středu a po těch stranách, ale aby se dalo vlastně i mezi tou zelení, mezi těma bokama jako nějakým způsobem procházet, aby člověk nemusel jako chodit jenom ze strany na stranu. Jo. To byl vlastně ta hlavní idea. A druhá byla, aby tam přišly nějaký stromy, aby vlastně se dalo sedět i pod stínem. Ale beru všechny tyhle ty připomínky a dobrý. Počkám, už se to zapnulo. Předávám hnedka mikrofon. Dobrý den, Hana Machu. Já jsem se ještě chtěla zeptat k tomu metru, tam bude další druhý vchod do toho metra. Tady jakoby část, jak je tam typu nepoužívaný, jo, jenom pro upřesnění. A jinak souhlasím s tím, že výtah tady je úplný nesmysl, že prostě to nebude funkční, bude se tam stahovat nepořádek, prostě nebude to úplně oblíbené místo a tím byste z toho udělali zase vyloučenou prostě lokalitu, jo. Takže to bych nedoporučovala a opravdu bych byla za to tady pro ty maminky s těma kočárkama, aby tady byl nějaký sjezd, pokud možno i přes tu silnici, aby jsme nemuseli chodit přes tu frekventovanou silnici. A pak ještě mám připomínku vlastně, že hledáte furt místo na parkování a nás napadlo, že by bylo docela fajn podkopat tady to náměstí a udělat to parkování pod tím kopcem, protože ten kopec je v podstatě nevyužitý. A jak tady jezdí hodně těch lidí, tak by se dalo docela dobře tady zet na to podzemní parkoviště a myslím si, že by to všichni tady z těch okolních baráků uvítali, že by měli parkování přímo pod barákem a měli by to tady jakoby pod oknama. Pardon. Tady nám ty patra nevadí. Pardon, myslíte, chápu to tak pod celým parkem Malého Prince? Ano, pod celým tím náměstím by bylo docela fajn udělat prostě podzemní garáže, kde by to mohli tady místní okolní lidi využít. Takhle, no, to nás teda nenapadlo, ale ty... To číslo na metrosta? Prosím, no ty by to asi zvládli, jo, během odpoledne, ale tam, to je jakoby takhle, jo, ta nevýhoda samozřejmě je, že by se muselo celý to náměstí tak, jak je vlastně jako zničit, jo, udělala by se z toho... Ale co jsem viděla v té studii, tak v podstatě... To už jsme si tady vysvětlili s jedním pánem a pravděpodobně to je daný taky tím, že to není zobrazený úplně jako šťastně, jo, ale ta
můžeme si to potom říct tam, ale ta idea naše byla, že by se zachovaly vlastně všechny ty pěkné prvky, co tam jsou, což jsou ty, což je ten pavilonek vlastně ten Malýho prince, je tam, je tady ta brána, je tam, jsou tam ty koule, vlastně kamenný, který dělají, který určují severojižní osu vlastně. A vůbec je tam pár drobných detailů na těch zítkách, které bychom rádi zachovali. A stávající zeleň vzrostlou stromy. A ty bychom dosadili dalšíma stromama a doplnit tam herní prvky a snažili se vlastně prokácet ty boční rabata s těma keřema, místo keřů dát zase stromy a vytvořit tam nějaký trošku zvlněnou plochu, aby zároveň dělala tu bariéru mezi vlastně domy a mezi tím parkem a zároveň, aby se na ní dalo bejt, třeba sedět. Jo? Takže ta naše práce s tím byla spíš jako evoluční než revoluční s tím parkem. Ty podzemní parky, parkování mají hroznou nevýhodu, že na ně nedáte dostatečný souvrství zeleně, teda hlíny, pardon, a na ně potom dostatečně velký zrostlý stromy. To je jedna věc a druhá věc je, že vlastně by se museli vykácet i ty krásný, nebo ty opravdu jako už pěkný stromy, co tam jsou teďko, na všechna výsadba potom by byla znova, jo, což my jsme uvažovali i o parkování, pardon, jo, nebo chcete k tomu něco říct? Jenom bych chtěla říct, že ty stromy nejsou úplně perfektní. Takže můžete. Oni jsou hodně špatní, dokonce se nám jednou stalo, že nějaký mladík na nich cvičil psa trhat kůru a tak dále, takže to hrozně ono jim taky ubralo. Takže zrovna tyhle javory kulovitý, ty nejsou nejcennější, co tady na tom náměstí je, to určitě ne. No a co se týče teda toho, mně se to teda hrozně líbí, protože prostě mi přijde, že by to mohlo být takhle jako to parkoviště pod tím náměstím. A další věc je, že technologicky je velice dobře možný, když velký stromy lze ukotvit i na střešní zahrady, tak by šlo ukotvit i na toto náměstí. No, myslím si, že by to bylo investičně jako extrémně náročné a nevím, jestli by tohle město jako bylo ochotné podstoupit. No, tenhle projekt je No, já právě chci ještě proto vlastně ta idea byla, že by se to parkování umístilo, ty kapacity navíc, že by se umístily pod tou základní uměleckou školu, protože tam stejně bude potřeba dělat podzemní parkování. A když už jednou tu jámu kopete a je tam ta technika, tak udělat ho o něco větší už není tak, jo, stejně se to místo bude stavět, takže je to úplně jiná investice, než to dělat úplně na jiném prostoru, který celý byste museli to představit, to je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě, že tam vedou sítě, protože se pod tím náměstím nepočítalo, nebo pod tím parkem se nepočítalo, že by se tam stavilo. To znamená, že to sídliště má poměrně značnou, jakoby, jsou tam nějaký kolektory zemní a tak dále, to znamená, že vlastně to by byly obrovské investice do těch přeložek a tak dále. Ale uznávám, že o tomhle jsme jako neuvažovali. Na druhou stranu uvažovali jsme o tom, že by se mohlo parkovat pod slunečním náměstím, jo, jako, protože by se stejně předělávalo. Ale jako, bohužel tady ty sítě teda vedou taky. A zároveň ta kapacita, kterou bychom sem dostali, pravděpodobně ji dostaneme stejně tak dobře do té zástavby základní umělecké školy s nějaký sdružený investici, takže se to zdá jako daleko optimální, jako daleko lepší řešení i s tím, že se dá potom vjezd do těch garáží udělat co nejdále vlastně odtud, co nejblíž vlastně té komunikaci, pardon, teď mi vypadlo to jméno. Pod hranicí. Ano, děkuju. A tím vlastně dostat i tu dopravu trošku dál z té lokality. Jo. A to je ale takhle odpověď. Jinak podnět je to samozřejmě zajímavé a hodný zaznamenání. Já si, jo. Určitě to můžeme předat městu, jako napadá mě, pokud se bude dělat architektonická soutěž na celou tady tuto zástavbu, pokud by s tím město souhlasilo, pokud to někdo spočítá, že by se to vyplatilo, tak se to k tomu třeba dá připnout rovnou, jo? Jako do toho zadání. Ale je to něco, co prostě musíme fakt prověřit s tím městem. Berte to tak, že zaznamenáváme váš nápad a předáme to městu. Já mám dotaz, pokud se tady teda počítá s tím parkovištěm, pokud se tady počítá s tím parkovištěm 500 míst, tak vůbec v té studii není zobrazen vjezd na to parkoviště Protože ta studie zatím nešla jako dál, že by prokreslovala to samotné parkování a ten ale to, ten, to,
ten developer to má? Oni to mají totiž už prokreslený, oni už to mají navržený, jo. Ten vlastně ten developer je už prostě ve fázi nějak před nějakým, má dokumentaci pro územní rozhodnutí a vlastně ty vjezdy, ty už jsme dostali jako podklad vlastně do té koncepční studie v podstatě. To znamená, že ten vlastně návrh, ono to trošku působí v té studii, že už je to jako hodně vymyšlený, ale opravdu je to tak, nevím, ale je to tak, že tohle je opravdu podklad teď pro zadání architektonické studie, která teprve bude komplet vymýšlet, jak by ta zástavba tady na těch městských pozemcích mohla vypadat. A v rámci toho se bude, my tam vlastně dáváme jenom nějaké základní parametry, takže například to, jaká maximální výška by to měla být, že by se mělo nějakým způsobem doformovat to západní průčelí náměstí, že by to mělo být průchozí, že by vnitřek měl být průchozí, měl by tam být maximum zeleně a že by pod tím celým měla být parkoviště, který by kromě 150 nebo 160 míst pro samotnou tu zůšku a to městské bydlení dávalo dalších 300 míst navíc jakoby pro, řekněme, sanování deficitu tady prostě místní lokality. Takže samotné vězdy, my bychom to tam mohli nakreslit, ale bylo by to úplně si cucání jakoby z prstu, což jsme nechtěli. Ale idea je samozřejmě, že by bylo, jak jsem říkal, ideálně co nejdál vlastně od náměstí. Já tomu všechno rozumím, ale už pracujete s počty míst aut, už tady se padají 300-500 a vlastně ty vězdy vemou další místa stávajícím rezidentům, takže vy musíte z něčeho vycházet. A musíte tím pádem už vědět, kolik míst to zhruba ubere, kolik vjezdů, protože do těch čtyřech kostek, které budou vzdálenější, prostě kolik bude vjezdů, s tím už se musí počítat, když víte, že 300 míst aut budete prostě nadimenzovávat. Počítá se s jedním druženým jezdem, ale zároveň my jsme zkapacitňovali vlastně tu ulici v Hůrkách, aby tam všude po celé Bílce byly kolmý stání, ale budou tam nové vjezdy. V našem propočtu to vyjde zhruba na stejno, to znamená, že ulice v Hůrkách by měla, co se týče parkování, zůstat na svých číslech, s tím, že tam potom přibudou ty kapacity pod zemí. Tam měli jste zohledněné ten projekt nad jezerem, který je postaven místo parkoviště a tím pádem se to opět přesouvá. Už jsme nepočítali s tím parkováním pro ten přidali jsme to do toho deficitu vlastně té lokality. Jo? A to je projekt, kterým jako my jsme jako nevěděli, nebo respektive to je projekt, který má už získané rozhodnutí pro územní, teda pro umístění stavby nebo pro územní rozhodnutí někdy před 5 lety, teď je možná Filip Dietrich, jestli tady ho někde. Je to tak. No, takže ano, ten deficit jsme počítali máme i s tím, že se zruší tohle parkoviště. A pardon, do toho deficitu jsme nepočítali to městské parkoviště teď tady na tom placu, to jsme připočítávali do toho projektu toho developera, aby tam nahradili vlastně těch 100 míst, co je tady. Já bych navrhoval... V tom územním rozhodnutí, prostě jsem říkal, že mají dokumentaci pro územní rozhodnutí, tam už mají napočítaný ten deficit tohoto parkoviště? To se bavíme, pardon, o dvou projektech. To je ten projekt tam vlastně na vedletý vlastně toho výměníku tam vedle. A tam oni... Ty už mají vydáno. To mají vydáno a to jde úplně mimo nás. Jakoby s tím město ani IPR vůbec jako nebyl v kontaktu. Tady ten park, ten jste říkal, že jsou ve fázi... Jo, pardon, ano, tam jsem říkal, že oni už mají nakreslenou dokumentaci. Ano, a tam počítají s tím nahrazením těch míst z toho parkoviště. Ale žádná parkovací místa navíc pro rezidenty nemají, aby se teda vyřešilo. Jedná se, podle mých informací, ale prosím, berte to, já tady bych nemůžu mluvit za, jako vlastně ani za magistrát, ani za městskou část, ale pokud my víme a máme tu informaci, tak vzniká memorandum mezi magistrátem, městskou částí a tím soukromým developerem, aby navýšili ten základní počet těch parkovacích stání na úroveň, kterou dovolují pražské stavební předpisy vlastně. Takže na výjimku asi a bude, já opravdu neumím, nevím ty čísla přesně teďko, ale teď jestli mě pan Dietrich, nevíme. Já bych navrhoval, ještě tady byl jeden dotaz, já jsem na vás zapomněl, to se omlouvám, takže hned vám dám slovo a po vás bychom, no po zodpovězení toho dotazu, bychom se přesunuli asi ještě tam, jo, tak se ještě pak přesuneme tam, možná úplně přímo na tu trávu, abychom si to mohli ukázat. Jmenuji Lejsanta.
Já bych si trošku rejpla do těch vodních prvků, protože nemám představu, že bych si jako maminka ani jako babička šla tady sednout na rozpálenou kamennou plochu s dětma na celý odpoledne, no ani na hodinu ne. A navíc ty vodní prvky budou v provozu maximálně 5 měsíců v roce, zatímco lavičky a stromy slouží celoročně. A vodní prvky, které byly v Nových Butovicích, tam u toho korálu, tak ty byly potichoučku, po velmi krátké době nahraženy jinou výsadbou a zmizely. Tak čeho se dočkáme tady? Ale opravdu, a to, ta myšlenka toho celomramorového náměstí mi přijde úplně nesmyslná. Měla by tam být spíš nějaká mlatová věc, která by vsákávala vodu a to, protože když se tady podíváte na chodníky a ulice, tak ty nerovnosti jsou takový, že prostě parkujeme v loužích a potřebujeme holinky na to. Jo, otázku ještě přeformuloval možná na jak, už se to asi ví, jak vlastně celý ten návrh pracuje se zasakováním dešťové vody, hospodářským dešťovou vodou. Vlastně my i z jiných projektů, a který už jsou v jiných fázích a máme, jsme u nich jako v těch projekčních fázích a tak dále, tak s tím máme nějakou zkušenost vlastně s tím, s tou prací s tou vodou, ale já nechci utíkat z té první otázky, jo? Tak nejdřív vlastně k tomu, k těm vodním prvkům. Za nás to není buď a nebo, za nás je to opravdu dosadit stromy, udělat jich co nejvíc, tak aby právě ten, aby to rozpálení té plochy bylo co nejmenší a naprosto souhlasím, že by to měla být nějaká kombinace dlažby a mlatu, nebo nějakého podobného povrchu. Jo, to bych podepsal. Myslím si, že ten střed toho náměstí by s ohledem i na to, že je potenciálně pobytový, aby lidi se můžou tam opravdu shromáždit a hlavně se ten mladce, když na něj stříká voda, tak se dělají se louže a tak dále. Takže já si myslím, že opravdu ten střed samotný by měl být dlážděný, ale ty mlatové povrchy by měly být po těch stranách. My jsme tam naznačili vlastně v nějakém pásu, ale ten rozsah tohohle z toho může být zase na dalším stupni té dokumentace. Takže jako nějakou kombinaci já beru a myslím si, že by navíc se tam mohla dosadit i nějaká trvalková výsadba, která bude snadněji udržovatelná než to, co tam máme nakresleného. A ty vodní prvky jako z řady míst i v Čechách jakoby zrovna ty trysky fungují moc dobře. Ono se to dá zkombinovat, že někteří stříkají, dělají jako ty mlhovače, někteří stříkají vodu, děti si v tom můžou hrát. Myslím si, že to může fungovat výborně. Přesně, tak všude zakázaný. Koukáte na vodu a nemůžete si ji dotknout. Všude ta voda je závadná a chemicky ošetřená, takže děti tam rozhodně nesmějí. Nikdo, tam je zkuste se podívat na Valtrovku. Asi to je taky případ od případu, jo? A ne každá městská část se o to jako umí starat ve smyslu, jakože na to má nějaký mechanismus, kterým, ale každá ale se... To, jo, ale to jsem zažil, tak tyhle velký prvky většinou byly právě... Ale, pardon, ještě jenom dopovím to s tím sakováním, protože já jsem o tom byl na začátku trošičku. Vlastně za nás ten práce s tou dešťovou vodou je hlavně v tom, že v rámci těch nových výsadeb vznikly podzemní vlastně kolektory na dešťovou vodu v podobě prokořenitelných prostorů pro ty stromy a nějakých vlastně štěrkových vlastně balů, kam ta voda z těch zpevněných, ale i z těch nespevněných ploch potom stýká a vlastně vytvoří jednak se tam vsakuje a jednak je, slouží vlastně k těm stromům. Takže to může fungovat velmi dobře. A i když je kolem těch stromů v nějaký rozsah zpevněný, tak furt by měl být udělaný tak, aby umožnil to vsakování. To znamená, že nějakou velkou spáru dlažby, volnýma povrchama mlatovejma, ale vsakovacíma, protože když se ty mlaty hodně utáhnou, tak jsou zase méně vsakovací a tak dále. Takže nějaká kombinace tak, aby to tu vodu pojímalo, jako za nás je jako zásadní prostě úplně. Jo, a tam byl nějaký, nebo nechci do toho zasahovat. Ještě poslední dotaz k vodě. Jestli můžu, nebo ještě jsem na něco zapomněl. Jo, OK. Já bych se chtěl zeptat, docela hodně cestuju třeba na kole a dost jako i v obcích a městech, tak mi přijde, že tam mají třeba i vodní prvky, ale dost tam chybí jako pítka. Jo, že třeba i v době vedra prostě, samozřejmě, já jsem se ptal i třeba na radnici paní Kylíkové za odbor životního prostředí a to mi řekla, že je vlastně s tím problém, že je to dost náročný jako provozovat a ohledně i jako vandalismu, tak chtěl jsem se zeptat, jak to koukáte na to, vy třeba nějaký pěkný veřejný pítka.
Tak já myslím, že IPR jakoby tohle určitě podporuje. A my jsme, já z hlavy nevím, ale my tady určitě taky nějaký pítko máme, jo, vymyšlený. Jenom teďkon vám, teď byste, kdybyste mě teď rozřezali, tak já si teď nevybavím, na kterém místě, ale chtěli jsme dát pítko do toho parku Malýho prince určitě. No. No ne, je právě jako funkční, ale samozřejmě. Jo. Ale tak nechat pítko, pardon, tak já už to taky z hlavy teď přesně nevím, ale pítka za nás jako super samozřejmě a myslím si, že na tom korzu, hlavně by mělo na tom korzu Seidlerova být nějaké pítko. Můžu jenom k vodním prvkům Praha 13, ano. Tak tady je to tak, že máme poměrně dost pítek a i máme různé fontánky a tak dále. Co se týče toho využití i pro děti a tak, tak je to na vlastní nebezpečí, protože voda je určitě chemicky upravovaná, nicméně děti se tam cachtají, ale není to nějaký koupaliště, takže hygienické normy a tak dále. Co se týče pítek, je jich poměrně dost rozvrstvených, snažíme se je udržovat ve funkčním stavu. Samozřejmě to stojí poměrně dost peněz, takže od nějakého května do července, do srpna, podle toho, jaký je počasí, podle teplot a podle taky finančních prostředků na elektřinu a na vodu. Pítko tamhle sice je, nicméně není úplně funkční a my jsme ho chtěli teď v nejbližší době opravovat, ale když jsme zjistili, že něco takového se chystá, tak jsme si říkali, no tak teď to dělat nebudeme, protože kdo ví, co se stane. Takže jsme do toho zatím nešli a čekáme, až se to nějak vyvine. No a co se týče ještě, abych řekla, jak se je na Praze 13 tvořený to vodní hospodářství celkově, tak my jsme hrozně jako šťastná městská část, protože my máme vodní hospodářství už panem Obersteinem v podstatě vyřešený, protože tady ze všech zpevněných ploch nám jde voda přímo do retenčních nádrží, do parku a potom teprve jde potokama, které jsou i různě jako členěný, členitý a tak dále, jde teprve do Vltavy. Jo? Takže jako my jsme opravdu šťastná městská část, kde teda dešťová voda je řešená takhle. Dobrý večer. Můj jméno je Zobál, jsem radní městské části Prahy 13 a jsem předseda výboru pro dopravu. A mimo jiné jsem v komisi územního rozvoje jako předseda. Ale já jsem už se na to chtěl ptát, na to se nahoře ptala paní Todlová, jo, na ty čtyři připomínky, které měla městská část, ale vy jste mi tady navedl s tím, že jste říkal, že Metropark už má projektovou dokumentaci. Jo, na to. To znamená, že vy jste do té studie převzal z té dokumentace ty hmoty, které jste tam uvedl teda. Ne, oni vlastně v průběhu toho, protože my už jsme loni měli nějaký základní draft vlastně toho projektu a oni si na základě toho už začali dělat dokumentaci. Co já vím. Jo, protože ta, oni, protože, ty hmoty jsou nevyvážené, no, samozřejmě. Oni měli původně úplně jiný projekt, že jo, a my vlastně v nějakých diskuzích jsme se snažili prostě jako umravnit prostě nebo to směřovat nějakým způsobem, aby to bylo více prostupný ta zástavba, aby tam byly zachovaný ty nějaká uliční čára a aby vlastně tam i vejškově, aby to nějakým způsobem fungovalo v rámci toho území a oni na to samozřejmě byly tam nějaký diskuze a oni na to nějakým způsobem reagovali. Já jsem to dokumentaci neviděl. Jo, my jenom vodník zase dostáváme připomínky, tak jako od všech, tak dostáváme jenom nějaký připomínky. A vlastně ty vězdy, oni nám posílali jako nějaký jejich připomínku kresbičkou v mapě, takže já jsem neviděl žádnou dokumentaci, jenom tu informaci mám, že snad jsou ve fázi, že mají předpřipravenou dokumentaci pro územní rozhodnutí. Děkuji za to odpověď, ale já si myslím, že jako městská část bude trvat na ty svoji připomínkách trvat. Ale to je za nás úplně v pořádku, jo? Já se domnívám, že takto ta jednání probíhají, myslím, že tam jako od všech třech těch stran je tam vůle k dohodě, jak od toho developera, tak od městské části, tak od hlavního města a hledá se tam prostě nějaký kompromis, ale my do toho nevidíme. Ale co jsem slyšel, tak prostě ta vůle tam je. Jinak my opravdu nemáme problém ve chvíli, kdy městská část developer nebo s magistrátem se na něčem domluví, nemáme problém to potom vzít a do té studie to zapracovat. Jo? Čekáme vlastně na to, až tato dohoda, jestli vůbec vznikne, tak jaká bude, aby jsme to tam potvrdili případně.
A za nás je zásadní vlastně spíš ty body, co jsme ty říkali ohledně toho navýšení těch parkovacích stání. To tam nějak v té studii od začátku a snažíme se to tam držet. Přesuneme se ještě tam asi? Nebo už to zakončíme tady rovno? Ještě k malému princi? A vy? Faktickou poznámku. Faktickou, dobře. Tak faktická bude krátká, tak to dáme první. Dobře, ta poznámka směřuje k tomu, že jsme si vlastně dneska tady prožili všichni Sluneční náměst. A když se podíváte dozadu a představíte si ten horizont, tak už to Sluneční bude tak z půlky, možná ze čtvrtky a můžeme ho klidně přejmenovat. Bývalé Sluneční. Děkujeme za faktickou poznámku. Chceš? Já mám ještě dotaz k tomu parku Malého prince, kdy už před tím půl rokem, kdy probíhala ta online diskuze, mně se ten váš nápad strašně líbí, že by se ty křoviska jakoby odstranily, že by to byl ten prostor mnohem otevřenější, ale přímo architekt Oberstein vám tam sdělil to, že jemu se to líbilo taky, ale když tam vysadili strom, tak byl do měsíce zlomený, takže to ohraničení těch křovisek je vlastně takový větrolám, aby tam vůbec něco rostlo, že to má asi své opodstatnění a to do té studie jakoby není zahrnuto. Ono to takhle vypadá moc hezky, ale když to tam prostě neporoste, tak se to tam do 5 let zase jaká vrátí, takže už by možná bylo dobrý. A už jste to tam přímo tu připomínku přímo od architekta slyšeli, jako proč spoustu věcí tady je za něj už uděláno, protože... Máte pravdu, my teď zjišťujeme poslední dobou, protože vyvýšené záhony byla taková móda 80. let, bych to nazvala. Je tady spousty různých betonových, například tady nebo i jinde, vyvýšených záhonů. Ale jako ten beton a pak ty jalovce, je to fádní. My jako postupně se snažíme taky získávat dotace a postupně takovéto věci i rušíme jako sami jako tady na našem úřadě. A určitě tohle to není úplně špatný. Já jako jenom k tomu bych měla výtku tu, že si myslím, že když se tam vlastně přesunuly různé herní prvky a tak se lidem přesunou vlastně pod okna dětská hřiště, ale jako za mě je jich tady docela už dost, jo, ale jako to je otázka zase k diskuzi. Každopádně za mě vůbec není špatný tyhle ty vyvýšený záhony zrušit a tadyhle ten prostor změnit, dát tam nové stromy, trošku super, samozřejmě technologie by se musela... Jako sdělil, že to není šťastné, ale proč to tam je, takže z praktického hlediska my se tady... Ne, já mluvím z praktického hlediska, protože se o tu zeleň staráme, že jo. Jako říkám, tady se ničí, tady je vandalismus po celý Praze 13, jako stromy se lámou všude, není to jenom tady. Malý Prince je vyloučená lokalita, tam mám jako teďka, jako já maminka s dítětem nepůjdu, jo, protože to je... Ano, ale jako říkám, zrovna... Když se nakreslí otevřený prostor, mně se to moc líbí, no je to bezpečný. Samotný autor sídliště jako sdělí, že to tak zamýšlel taky, ale pak se to tam muselo dát, aby tam vůbec něco rostlo. Je to možný, já říkám, že to jsou sadové úpravy 80. 90. let, že to byla velká móda a ne, že by tam něco rostlo, ale... On se sám vyjádřil, že to tam museli jako dodat. No to se mi nezdá, to tady nebudeme asi rozebírat a stechovat. Já jenom, my jsme s panem docentem Obrštanem vedli jako hrozně jako fajn diskuzi opakovaně a my jsme totiž původně tam přišli s nápadem, což bylo nějaké pracovní verzi, že by se tam místo na těch rabatech vlastně udělali, mohly být takové komunitní zahrádky pro lidi jako z okolí. A jemu se to strašně nelíbilo a začali jsme o tom jako diskutovat a vlastně potom, když jsme přišli s tím návrhem, že by se to modulovalo jako teréně a doplnilo zeleně a pro něj bylo hrozně zásadní, aby tam byla zachovaná nějaké oddělení které může být prostupné a průchozí třeba, ale aby tam jako ideově zůstalo vlastně. Ale nevybavuju si od něj, že by zpochybňoval jako výsadbu stromů v těch věcech. To si teďko nevybavuju. Řeším to, že to náměstí je ohraničené těmi křovisky, které rostou v určitých zítkách. A že to takhle, je to v tom online přenosu, je to tam za to, že to takhle původně jako úplně nešťastný nebylo myšleno, ale že když tam zasadili strom, tak to prostě zlomil. Proto se to takhle muselo ohraničit
Říkám, my jsme to potom probírali s panem docentem jako osobně a vlastně tu, ta výhrada potom směřovala spíš jenom k tomu, aby tam zůstalo něco, jakoby, aby tam vůbec modelace terénu zůstala. My navrhujeme vlastně místo těch rabat modelaci terénu, tak aby byla průchozí někde a někde se dalo sednout třeba na nějakou jako travnatou buldu. Oni jsou tam těmi nějaký kolektory, takže tohle všechno tam musí být zůstat zachovaný, ale stromy, o stromech teda to už potom nespochybňoval, ale my jako ta naše snaha byla tím odpověď vlastně za nás, když se odstranějí ty skřoviska, tak bude daleko větší prostě kontrola a vlastně se z toho stane trošku jako přívětivější místo, protože to vnímám jako ten hlavní problém, tu jako za prvý neprostupnost a vlastně neprůhlednost vlastně těch věcí, že přesně pak tam vznikají nějaký jako nevhodný jevy a tak dále, takže... Naprosto souhlasím, ale když prostě už víme, že ten vítr je tam takovej, že tam je těžká nová výsadba, tak s tím už počítat nějakým způsobem. Zajistit, aby ta nová výsadba byla dobrá, jo? Ale samozřejmě tady všude na Praze 13 je na vážkách, to znamená, že jakákoliv výsadba stromů je tady náročná. Takže když my sázíme nové stromy, tak musíme počítat s tím, že musíme vyhloubit opravdu velkou jámu, vyměnit zem, počítat se zálivkou, že jo? Což nebylo ze začátku, když se to sídliště stavělo, tak s těmahle věcma nebylo počítáno a například tady předpokládám, že pořád ty stromy, ty javory jsou tam na té původní navážce a proto celou dobu, jak takhle jsou, těch já nevím, 25 let, jsou pořád stejně v podstatě velký, jo, a vlastně vůbec jako neprosperujou. A takových stromů je tady hodně, tamhle na Lužinách třeba, tam jsou jírovce 30 let starý, a jsou třeba velký, jak tamhle ty stromy naproti, jo? Protože prostě tady je špatná zem, veliká vysíchavost, ale technologicky samozřejmě jde zajistit a musí se s tím v projektu počítat, to je opravdu nutný a bylo by dobrý, kdyby samozřejmě s tímhle spolupracoval zahradní architekt, který tohle ví, že teda tam bude vyměněna zem a budou tam kvalitní stromy zasazený. Ale co se týče těch vyvýšených záhonů, jak říkám, to byla móda 80. let a jako není nutný, aby teda se sázeli jalovce do vyvýšených betonových záhonů. Díky moc. Mám ještě nějaký dotaz k zelení, k vodě, k parku? Ano. Já jenom ještě k těm tryskám. Já teda mám dvě malé děti a ty trysky mi nepřijdou vůbec šťastný. Jo? Jako, přijdou mi nepraktický. Jednak jsou furt rozbitý a jednak pro ty děti prostě jsou od toho celý mokrý. Prostě nepustila bych je tam na to. Já si myslím, že když už chcete dělat nějaký vodní prvek, tak třeba přijde hezčí udělat nějaký ten vodní chodníček, kde se jenom tak proběhnou a ještě by mi docela přišlo šťastný, kdyby třeba na tom náměstí někde stranou vznikla třeba nějaká socha, která by se dala prolejzat nebo něco, nějaký takový zajímavý útvar, jo, kde by se teda nezabili nějaký bezpečný pro ty děti a kde by se mohli chvíli zabavit, protože když sem jde člověk na tržnici, tak ty děti tady nemají žádnou zábavu pořádně, jo. Nemají se kam jít nebo kam se schovat nebo čím se zabavit. Takže viděla bych to na nějakou jakoby takovouhle třeba stranou někde. A než vyloženě uprostřed toho náměstí nějaký tresky, které budou stejně za chvilku rozbitý. Určitě bych řekla, že je potřeba počítat taky s tím, jak drahá bude údržba, protože přesně tady paní narazila na to, že tady v Praze 13 je opravdu obrovský vandalismus. Takže co se týče zrovna těch trysek a vůbec těchto našich vodohospodářských zařízení, tak každou chvíli řešíme jejich opravy, které jsou poměrně dost nákladné a často úplně zbytečně jsou ty věci rozbité. Takže to, co se tady bude dělat, musí zaprvé být opravdu hodně vandalů zdorný a taky jako i bezpečný, protože přesně už se nám tu stalo, že třeba na ty trysky malé dítě spadlo a něco si roztrhlo. Takže jako musí se počítat opravdu i s tou bezpečností, s vandalů zdorností, s tou údržbou, nejenom tak něco hezky namalovat, ale prostě, aby na to taky městská část, která to pak bude udržovat a má určitý rozpočet, tak aby na to měla, že jo. Kdo tady vlastně, je tady nějaká plocha, kterou neudržuje městská část na tom náměstí a Korzu Seidlerova? Tady zrovna, jako na tom bahnově, tak tohle to my udržujeme až tamhle a tohle jenom sekáme trávu. Ale jo. Tadyhle ty plochy, takhle do to udržuje technická správa komunikací.
vlastně naše radnice si v podstatě to tenhle způsob vzala od technických práv, jsme to za něco jako by dávno vyčinili, že jsme chtěli mít před radnicí hezky. A jako myslím si, že my udržujeme zelený líp než technická správa komunikací, takže díky tomu jsme to také jako vyčinili, že se to půjde. No, já myslím, že není problém potom jako vzít dílčí části toho území a vlastně si na to objednat jako městská část podrobnou studii, prostě jde, co můžete zadat, aby v týmu byl právě ten zahradník, krajinářský architekt, urbanista, architekt a vlastně... Případně, když to budeme dělat my, tak vás můžeme pozvat vlastně k tvorbě toho zadání. No, jo, jo. No, my to takhle... Nově, jako když to, já nevím, 4-5 let, tak to vlastně děláváme. Jo. Takže určitě, když něco takového bude potom vznikat, jakože by mělo, protože, jak jsme se bavili, tady tohle je tu méně podrobná koncepce toho území, tak vás tomu přizveme. Jsi jako další relevantní aktéry tady. Tak, pojďme ještě k té trávě, k tomu a podíváme se, jak by mohla vypadat nová zuška, případně ten zbytek. Těch Simone, jak bude vypadat podle vašeho návrhu zuška a další zástavba směrem dozadu? My jsme vlastně k základní městské škole existuje stavební program, který prostě si zuška sama sestavila a vlastně my jsme ho dostali jako součást zadání. Vytváří to nějaký objem, který my jsme se snažili dostat vlastně na tuto plochu tak, aby zároveň dělal západní vlastně stranu Slunečnímu náměstí. Nebyl až tak moc převýšený, protože snažili jsme se, aby vlastně dosahoval maximálně výšky vlastně té stávající velikosti té radnice a s tím, že mám taky určitou menší dominantu, pro nás je to třetí dominanta do počtu, důležitá je samozřejmě radnice, kostel vlastně ze svojí věží a tohle je teprve ta třetí nejnižší vlastně dominanta. To byl jeden pohled, druhý pohled byl, aby byla průchozí ta stavba, to znamená, že aby se vlastně víceméně naproti kostelu, aby se dalo projít symetricky vlastně do nitra tady té plochy. A zatímco ta základní umělecká škola drží nějakou, jako řekněme, stavební čáru, aby udělala tomu náměstí jako souvislou hranu, tak ta výstavba uvnitř by měla být naopak co nejvíc ve středu, aby kolem zůstal zachovaný souvislý vlastně pro pás zeleně se stromama a aby zůstal zachovaný průhled do metra, vlastně celá tato prosklená tubusová fasáda. A tím směrem vlastně západním by zůstal průchod i přes ten pozemek toho soukromého investora. U toho soukromého investora jsme se snažili o to, aby ta jeho zástavba nebyla do šířky, ale aby spíš byla do výšky, to znamená, že
po té diskusi s městskou částí teda do výše maximálně těch 9 podlaží s nějakou relativně nižší než původně věží 13 podlaží, ale ta je úplně na konci vlastně toho pozemku, to znamená, že nesousedí s žádnou se stávající obytnou zástavbou. A proto nám to přišlo i jako vhodné umístění, zároveň uzavírá celou tu osu té Seidlerovy ulice. Víme, že tam východním směrem má vzniknout taky nějaká dominanta, na náměstí máme kostel a radnici a vlastně na konci by vznikla úplně z těch všech dominant nejnižší toho obytného domu. Cílem bylo, aby co nejvíc plochy mezi těmi domy zůstalo nezastavěných, aby tam mohla být nějaká vnitrobloková zeleň, aby byla průchozí jak z tohoto směru, tak vlastně od metra směrem do ulice v Hůrkách. Ještě jsem měl za úkol říct jednu věc a teď jsem jí zapomněl. Jo, už vím. Ta základní umělecká škola vlastně dokáže pojmout ještě další funkce, než jenom tu lidušku. Já jsem si to tady někam vypsal. Vlastně by tam mohl vzniknout i nějaký multifunkční sál, nějaké obchody a kavárna vlastně v parteru, tak aby to náměstí dostalo na úrovni přízemí i nějaký využití, nejenom prostě slepá fasáda. Takže a zároveň by ta část té zušky, která by byla přilehlá vlastně ke korzu, tak by byla přístupná z té horní úrovně. To znamená, že by se dalo sejít i tou budovou vlastně jednak schodištěm podél ty budovy a jednak tou samotnou budovou, která by byla na té spodní úrovni veřejně přístupná těmi vlastně městskými funkcemi v nějakém režimu, samozřejmě ne non-stop, ale v nějakých otvíracích hodinách, tak aby se jí dalo vlastně projít jako i dolů. Takže ten průchod ze zhora dolů by měl fungovat jak na těch stávajících místech, tak vlastně tou novou výstavbou. Tak to je asi k té zástavbě. Milane, máme... Máš mikrofon? Jo. Tady paní má dotaz. No, když takhle krásně říkáš, že by tam měla být v přízemí ta kavárna, tak by tam samozřejmě mohlo být i to WC, kvůli kterému chcete zrušit tohleto. A to jsme teda i dávali do těch připomínek. A to by se mi velmi líbilo, že by se tady už nevykydávala další kavárna. Asi veškeré vaše podněty, veškeré podněty městské části, které doufám ještě potom získáme, když je oslovíme, aby se zapojili do tvorby zadání architektonické soutěže, tak vlastně se stanou podkladem pro ty soutěžící, kteří budou tvořit ty návrhy. Samozřejmě potom ty vítězné návrhy se budou vyhodnocovat i podle toho, jak vlastně splnili tady ty jednotlivé podmínky nebo jak přihlédli třeba k podnětům veřejnosti. Já celou dobu hledám tenhle papír, děkuju. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, protože ta zuška, ta by měla jít vlastně v nějakém dohledné době do procesu architektonické soutěže. Takže na té by se opravdu mělo nějakým způsobem začít dělat nejdřív teda soutěž, pak studie, pak třeba případně projekt, když na to budou peníze. Ale samotné to náměstí, jestli se bude někdy dělat, to zatím vůbec není jako já k tomu nemám žádnou informaci. O tom, že ta zuška by se měla stavět, je jako jedna věc, ale k tomu náměstí já ne. Ale pokud se k tomu přistoupí, tak ty všechny ty věci, co tady padají a co máme nazbírané vlastně z těch anket, půjdou zase do zadání toho podrobnější dokumentace toho projektu. Pokud si tady opravdu nepřejete žádnou novou kavárnu a tak dále, oni sem nikdo tlačit nebude. Jo? Byl to náš nápad, který jsme chtěli tady vysvětlit a říct, proč jsme to takhle navrhovali a rozhodně to není něco, co bychom jako jak na sílu přes IPR a přes někoho chtěli tlačit, určitě ne. Já bych jenom, ano, to jsem chtěl vysvětlit. Velká nejistota prostě s tím časem, ale ten projekt, jak ho prezentujete, od toho soukromého investora přes tady tu část, přes ten park podáváte jako celek, jako jedno území řešíte komplexně, vzlibujete nahrazení parkování
zrušený tady pod lůžkou, ale současně říkáte, že vlastně nemáte páky, aby to koordinovaně jako vznikalo a nějak... Mám zkušenosti, i teda dojem z toho, že to bude tak, že vyrostou domy, zruší se parkování nebo ubyde parkování a zbytek už nebude, protože jsou to, jak říkáte, městské pozemky, městské peníze, městské investice. A upřímně řečeno, to je to poslední, co vzniká. A park vzniká všude jako poslední. My se tady můžeme těšit na vodní prvky, stromy, zrušení nějakých rabátek, ale jako s rukou na srdce, to jsou opravdu jenom hezký slova. A ta záruka, že to prostě půjde takhle komplexně, jak to tady představujete a slibujete, tak to nevidím vůbec ničem. Já bych to... Přešel je to z úškou, to pardon, ne, pardon, já právě proto nic... V podstatě jste trochu pojmenovala jako tak jako bolavé místo nejenom tohoto města, ale možná jakoby celého českého státu. Jediný náměstí, který tady máme, proto jsme si tady pořídili bydlení, tak to zastavíte tady. Jo. Za koho tohle... vy tady vůbec mluvíte? Za městskou část, to chce městská část, to, aby jsme věděli? Nebo kdo to chce? My jsme Institut plánování a rozvoje, no, byli tady nějaký zástupci městské části, ještě tady je pan... Ale za koho mluvíte vy konkrétně? Ano, já jsem z Institutu plánování a rozvoje, my jsme dostali hlavním městem zadání... No říkejte, že ne, mluvíte za město teda. Ano, já neříkám, že ne. Říkal jste, že ne, ne, ne. Tak možná, když mě necháte domluvit, tak já to řeknu. To, no. Chceme to zastavit tady, proto vám tady vykládáme, jak je to krásné. Kdyby v územním plánu tady byla parková plocha, tak to nikdo zastavit ani nemůže, ani nechce. Jo? Nebo možná by se o to pokoušel, ale mělo by to hodně, hodně těžký. V územním plánu tady už je desítky let právě stavební plocha. A vlastně... Tak to změňte na park. Tak pokud vymyslíte způsob, jak to město odkoupí od toho soukromého vlastníka, nebo respektive, jo, to prostě to je strašně drahý. Na druhou stranu je tady prostě potenciál pro vybudování nějaké veřejné vybavenosti, té zušky, která bude mít jako ještě další veřejné funkce, kromě té základní umělecké školy, a zároveň městského bydlení. Jako Praha vlastně... Prostě nás to je sice hezký ten, ale my tady chceme zastavit náměstí, že jo? A my tady argumentuje zuškou. Ten argument, ano. Máte zjištěno, kolik tady bydlí lidí nebo rodin, který mají děti školou povinné, nebo v době, kdy to bude postaveno, budou chodit do této zušky, a nebo tady je většina lidí, řekněme, mého věku, to znamená 50+, a jejich děti už dávno jsou, já nevím, 20-30 letí a tady se už nevejdou na bydlení. Takže konkrétně... se do té zušky chodit nebudou, maximálně se budou chodit tam ti, kteří si obydlejí ty 4 vysoké baráky. Konkrétně sídliště Stodulky je v porovnání s ostatními pražskými sídlišti docela mladé. Prosím? Nebo Nové Butovice, Stodulky. Vlastně tady, celá tady tahle Praha 13 je docela mladé sídliště, překvapivě. A ona ta otázka taky nestojí tak, že abychom vlastně to město stavěli podle té současné demografické situace, ale abychom to město stavěli tak, podle toho, jakou chceme, aby mělo demografickou situaci v budoucnu. Jo? My nemůžeme to město stavět tak, aby bylo třeba výhradně pro, dejme tomu, starší populaci, nebo výhradně jenom pro ty mladé. Jo? To město se musí stavět tak, aby bylo dobře namixované vlastně pro všechny. Jo? A přesně tak vlastně přistupujeme i k té studii. Právě proto má být ta budova multifunkční, mají tam být prostory nejenom pro ty děti, ale i pro... Máme i pro... školu, máme tady, tam chodí moje děti do zušky, to je v pohodě. Já tomu rozumím. Zastřešujte zuškou zastavení náměstí, co to je za... obava. Změňte, pane, takhle, jako... Já chápu, jako odkud pramení vaše rozhořčení. Není, jo? Já nejsem rozhořčen. Já slyším nesmysl, že tady argumentujete zuškou, že zastavíte náměstí, jo, prostě. Něco jiného dejte na vstup. Já vám my vám neargumentujeme zuškou, my vám argumentujeme prostě zadáním, kteří... To říkal týkrát zušku, co jsem teďka jdu kolem, který dostali architekti. Já vás nechám domluvit. Děkuju. Já neargumentuji zuškou, ale územním plánem. Územním plánem, který je součástí zadání architektonické urbanistické studie, která má zadáno pracovat se současným územním plánem, tak, aby nepoškodila vlastníka a investora. Tím vlastníkem a investorem je na této části
zhruba do těch 2/3 nebo do poloviny, tak nějak hlavní město a tam dál potom soukromý investor. A snažíme se vlastně s tím územím, architekti se snaží s tím územním plánem a s tím celým územím pracovat rozumně v rámci těch koeficientů, které dovoluje ten územní plán, tak, aby nikdo nebyl poškozen, aby nebyly arbitráže a aby zároveň tady vznikl nějaký smysluplný prostor a smysluplná veřejná budova, která konkrétně tady tato základní umělecká škola je zde plánována už dlouho, dlouho se po ní volá a vlastně ta komunita základních uměleckých škol na tu budovu už dlouhou dobu čeká. Nic proti ním, ale město jsme my tady, to jsme tady. Jo, prostě. Tam je soukromý investor, ten si může dělat všechno, taky dobře žijeme, ten si může dělat, co mu dovolí, to je prostě. Ale teďka vy nám tady říkáte za město, usmívejte se, my vám postavíme zušku tady na náměstí. Jste a další věci. Jak to vlastně máte pod kontrolou tu výstavbu, aby to všechno bylo tak. Ne, já to doufám teda, že to tak nevyznělo. Já právě jsem se snažil nic neslibovat a snažil jsem se právě říkat, že to není jako pod kontrolou, jo. A opravdu ten já, ale to my neovlivníme, jo. Já, ale zároveň, když se chcete zabývat nějakým územím, tak jako to, že se dělá komplexně, si myslím, že není špatně, jo, jako. Ale nemělo by z toho samozřejmě vzniknout dojem, že se tady primárně nejdřív udělá náměstí a pak teprve budou stavby, jak to prostě nebude. To je pravda, jo, to vlastně... Já neznám tu úplnou genezi, to možná, nevím, jestli Milan by věděl, ale asi nevím, ale ono totiž to bylo ruku v ruce, jo. Jednak byl plán na Zušku, že by se potřebovala postavit, jednak mělo město, potřebuje městský bydlení, má pozemek vlastně v centru, že jo, nebo prostě v centru sídliště a zároveň se začal tlačit ten soukromý investor, jo. A město se rozhodlo, aby mu neutekl ten investor, protože kdyby nevznikla žádná studie, tak ten investor si tam může postavit v podstatě, co chce. On se nemusí pořádně domluvit ani s tou městskou částí, protože si vyřeší prostě ty pozemky, jak potřebuje. Do toho já nevidím, ale... Řeklo se, nebo někteří na městě se řekli, dobrý, máme celý území, je potřeba vyřešit otázku tady těch zastavených ploch, zároveň by se, už to sídliště má prostě svých pomalu 30 let, že jo, takže by bylo dobré se podívat i na tu zeleň a na ty veřejné prostranství, udělíme komplexní studii, která to celý se na to podívá a vyjde s ní nějaký směr, který může to město jít v různých horizontech. Navázal. Já se mimo jiné zabývám i tady tím, jak jsem to pojmenoval, to bolestí jako nejenom Prahy, ale vlastně jako asi celého českého státu, že prostě tady se plánuje spousta věcí do šuplíku. Jo? Architekti, úředníci stráví jako stovky tisíce hodin tím, že prostě plánují věci, které nevím, tomu nebyly dobře projednané, nebyly dobře naplánované procesně. Jo? A my vlastně teďka spolu s městem tvoříme na tady tento problém nějaký nástroje, jo? A snažíme se jakoby našroubovat na ten rozhodovací systém města, tak aby ty nástroje se staly prostě funkčními. Jo, pracovně tomu říkám nějaký lock and key systém. Ale v podstatě by to mělo fungovat tak, že jakmile se dopracuje tady tato architektonicko-urbanistická studie, až se na ní všichni aspoň jakž tak shodneme, jo? K tomu bych, té shodě bych jenom jako rád doplnil, že pokud proběhne dobře participativní plánování, jsou zapojeni všichni, mají možnost se vyjádřit, jo, tak vlastně dobrá participace se pozná podle toho, že jsou všichni trošku naštvaní. Jo, protože prostě nikdo úplně nevyhrál a dosáhlo se nějakého kompromisu. Jo. To je jenom taková odbočka. Vrátím se k tomu zafixování vlastně toho nebo jak dosáhnout toho, aby se to celé zrealizovalo. Udělá se architektonicko-urbanistická studie a s tím, kterou potom bude hlavní město schvalovat usnesením rady, možná zastupitelstva. Jakmile bude schvalovat tu studii, tak by si mělo schválit i nějaký následný plán kroků. Architektonickou studii, na základě architektonické studie pořízení, dokumentace třeba na tady tento prostor základní umělecké školy a těch domů zatím. Jo? Může se zároveň domluvit s městskou částí třeba, nebo případně s IPRem zadat IPRu, aby zadal podrobnější studii na základě tady této téhle studie, aby zadal prostě podrobnější na ta veřejná prostranství. Jo? A to se dá všechno vlastně zajistit jedním usnesením a dají se tam dát deadliney, jo? Na základě kterých potom už budou vyplývat povinnosti pro ty jednotlivé organizace, které to mají v gesci. Jo? Pan Burňák by k tomu mohl možná něco doplnit. Jo, dobrý den.
Já bych chtěl jenom doplnit, že vlastně tenhle ten pozemek není jako přímo magistrátu. On je svěřen městské části Praze 13, takže vlastně cokoliv tady bude, tak prostě bude muset být uděláno se souhlasem městské části Prahy 13. A já jsem rozhodně rád, jako že tady vlastně úplně poprvé snad v životě je nějaká taková veřejná participace, takže tomu bych, jako bych tady chtěl i pro poděkovat. Jo, dík moc. Ano, vy jste se hlásila první. Ano, já jsem se hlásila už před nějakou dobou, já jsem prosila o konkretizaci, když tady stojíme na trávě, asi půl hodiny. Odkud kam bude stáhat ta řečka, asi 4 doličky. A kde je ta lajna, co patří radnici do Prahy, a ten soukromý pro ty z vás, kdo neslyšeli, paní vlastně chce vidět nebo jako naznačit, odkud kam by měla být ta budova Zošky, ty 4 baráky a případně potom ta další. Tak budeme to projít, nebo to nějak? Ha. Já to zkusím říct na tom metru, jo. Na tom metru se to asi pozná vůbec nejlíp. Ta Zuška, ta by měla být přibližně, ale prosím, netahejte mě za slovo, vlastně přibližně, když si protáhneme tam, jak ta bílá, co to je, dodávka, nebo ten ne, to je náš, jo, to je naše výstava. ta naše výstava. Tak od té výstavy zhruba sem by měla být hranaté Zušky, ona to vlastně víceméně zároveň s tou bytovkou, vlastně s tou hranou té bytovky by takhle měla být ta Zuška. Ta by měla být hluboká, ale zase, to je teď náš návrh v té studii. Ono, tím, že se to bude potom projektovat té architektonické teda soutěži, tak ten návrh může být velmi jako jiný. On by měl dodržet ty parametry, o kterých jsem mluvil, to, že drží tu hranu tady, že bude průchozí, že bude mít nějakou maximální výšku a to ostatní už bude potom na té porotě a na těch soutěžících, jak to nakreslí. Ale v tom našem návrhu je to přibližně ta budova jde zhruba k tomu stromu, vlastně, takže na tuhle tu šířku, pak na celou tu dílku toho okna metra až k tomu dalšímu stromu je ten městský pozemek, kde by měl být okolo parčík a uprostřed ty budovy, nám to vyšlo od nějakých 3 do 7 podlaží, že by se postupně zvyšovaly vlastně ty budovy a víceméně od přibližně od toho hlavního tubusu horního vestibulu metra, vlastně od toho horního světlíku velkého, ta linie zase jižněji, tam už začíná potom ta zástavba toho developera. A tam je to místo, jak jsem mluvil, to té rampy, že by se ta rampa od 90 stupňů otočila a vlastně pokračovala podél té ulice a víceméně trošku by navazovala na ten průchod vlastně v té ulici v Hůrkách tou bytovkou. Takže to znamená, že odsáď se to celý zastaví. Tady nám je to tak. Super. Je to tak. Můžu jenom možná k tomu upřesnit vlastně, jaký bude podíl zastavenosti. Máte to zhruba spočítaný? Nebo aspoň jakože vlastně plocha versus domy? Je to, myslím, teď to teda... To se omlouvám, já tady nemám asi teď čísla přesně, jo. Je to na první pohled. Je to koeficient H, G, myslím, a já ty čísla, já jsem dyslektik a dyskalkulik, já to neumím nosit v hlavě, tyhle čísla, jo, takže určitě, když bude někdo chtít, tak já mu to z toho jsem schopný vycucnout a dát, tu informaci dát. Jako. Ale je to spíš jakoby blíž tomu tradičnímu sídlišti, to tak vypadá, aspoň na první pohled. Je to, jakhle, ta hustota té zástavby je víceméně stejná, jako je vlastně v okolí, jo, je to, ty koeficienty nevybočujou z toho okolí, je to spíš ta níž. Je to spíš o stupeň menší, než je to centrum a o stupeň větší, než jsou potom ty okrajové části. Je to někde vprostřed tady toho té výstavby, jakoby. No. Ty tady napráskáme baráky, jak tady budeme se pohybovat, jak tady budeme dejchat, jak tady budeme jezdit, víte, co to bude aut tady? Jo? Můžete dronem na to. Jo, dronem budeme tady dělat. Jo, podívejte se městská část, podívejte se na tenhle barák, co tady povolili, jo. Já si myslím, že to tímhletím ani nebude končit, jo, jak bude dál, jo. Byly zapracované nějaké připomínky, co jsme dávali tady obyvatelé Prahy 13, jak můžeme dotazníkový studie, jaký my máme
vliv, můžeme mít praktický vliv. Je dobrý, že si to tady řekneme, ale... Tak to, pokud... Tak to, pokud ta... připomínka byla zapracovatelná, to znamená nešla vlastně proti zadání té architektonické soutěže, tak byla ve velké míře zapracována. Jo? Šimon, vám můžeme potom dát konkrétní příklady. Ale nicméně, pokud jste připomínkovali to, my tady nechceme žádnou zástavu, chceme tady park, tak to bohužel nejde, protože to neumožňuje ten územní plán. Mě by zajímalo třeba jako konkrétní připomínka, že běželo v březnu, bylo důležitý a jestli můžete dát nějakou jako konkrétní výstup z toho, jakoby, jak se to zohlednilo. Tam my jsme dostali vlastně, my jsme měli takových čtyři nebo pět témat v podstatě a jedno z těch témat byla výška té zástavby, to jsem tady, to už jsem odpovídal té městské části, takže my jsme snižovali vlastně tu, dělali jsme vlastně variantu, která byla nižší vlastně té zástavbě, pak byla obrovská souhra okolnost, teda připomínk na to parkování, takže my jsme vlastně dělali jsme průzkum a konzultovali jsme vlastně s odborem dopravy na IPRu, vlastně kam můžeme jít maximálně na ty místa, které bychom mohli navýšit. Takže my jsme vlastně udělali v té zástavbě, jsme dávali po ty podzemní parkoviště s nějakým číslem, což je nakonec těch 300 aut, který budeme tou studií požadovat jako nad rámec těch PSPček, to byla třetí velká byly různý funkce, takže my jsme se snažili vlastně hledat, protože tím přímým pokračováním té studie má být ta zuška, jako by ta soutěž na tu zušku. Takže my jsme se snažili do toho zapracovat vlastně ty připomínky k té zušce a ty funkce, které tady chybí a které by se tam dostaly. Takže to byly hlavní a pak jsme se snažili lépe, protože tam řada dotazů byla vlastně na to, že tam není v té studii špatně něco zobrazeno, nebo že to z toho není jasné. Takže my jsme se snažili ty věci, které tam byly připomínkované a v té studii byly, tak jsme správně jako zobrazit, protože tam byly třeba dotazy přesně na tu pěší prostupnost a na ty rampy a na ty výtahy, což v té studii prostě nebylo patrné, to byla naše chyba. Takže my jsme se snažili tohle jakoby zapracovat a nějakým způsobem zobrazit a ty připomínky k té aktuální verzi vlastně sbíráme teďkon. To znamená, že jak jsem říkal, pokud bude probíhat další fáze pro ten veřejný prostor, jo, řekněme, že ten sběr pro tu zušku a tohle končí prostě tímhle s tím tady, ale pro to veřejné prostranství, pro ty parky, pokud to půjde v nějaké době, koukám na paní, teď ji nevidím, pokud to někdy půjde dál, tak tam by se ty vlastně věci, které říkáte dneska a které teď ještě budou chodit od vás, ty by se zapracovaly zase do toho zadání pro to, což jsou věci třeba teď s těma schodama, tady s tou rampou a tak dále. Tak ty by se zapracovávaly v té další fázi potom. Vy jste mluvil o tom parkování. Dobře, mluví se o tom, že tady budou místa podzemních garážích a tak dále. Když teda pominujeme jejich cenu, že jako to už nebude za 850 Kč jako hlídaný parkoviště, ale třeba za 3000, tak ale je tam ještě jeden kardinální nedostatek. Jak bude řešený náhrada parkování, jak bude řešená náhrada parkování místo toho hlídaného parkoviště během stavby? Je to 100 parkovacích míst. Tady není kde parkovat. Já se omlouvám, ale já jakoby ty organizační věci jako z hlediska výstavby já nejsem schopný jako teďkon vůbec jako říct, protože já bych si fakt vymýšlel. Počítá se s tím, že ty místa potom budou nahrazený v tom po dobu té výstavby. To opravdu neumím, tohle já teďko neumím říct. Jedno z řešení by bylo, že teda pokud už se ten pozemek prodá tomu, to parkoviště prodá tomu developerovi, tak například tahleta část třeba udělat náhradní parkovací plochu na tuhle magistrátní části. Jo, já si myslím, že tím, že to takhle, že jo, jsou to dva investoři, že jo, jedno je město, jedno je nějaký soukromník, takže tam... Tohle je asi věc potom magistrátu a městské části, protože jsou to jejich pozemky, tak aby si tohle to nějakým způsobem zařídil. Hlídané parkoviště je naprosto klíčové pro výstavbu soukromého investora. Pozemek soukromého investora nemá přístup k veřejné komunikaci, který by umožňoval vjezd. Pokud město neprodá hlídané parkoviště, soukromý developer nepostaví nic. Ne o dům míň, nepostaví tam vůbec nic. Takže nám tady nevyprávějte, že nemáte v ruce, co tam postaví soukromý investor.
ten tam bude post, ten tam vůbec může začít stavět až ve chvíli, kdy bude mít k dispozici parkoviště. Do té doby tam nepostaví opravdu nic. Takže žádám město, aby hájilo zájmy současných obyvatel města a parkoviště neprodávalo. A ten pozemek je Prahy 13, právě toho parkoviště. To není hlavní město. Ale já jsem tohle říkal, myslím, já jsem říkal tady, to odpovídal, říká tady, no a já jsem to říkal 13. už předtím, paní, přesně tak, město, městská část drží jakoby toho developera pod, jako v uvozovkách pod krkem. Dokud městská část 13 nebude ochotná to prodat, tak se tam nepostaví nic, to potvrzuju. Já když tak tady natáčím zastupitelstvo pro Piráty a Zelený a právě už tři nebo čtyři roky to sleduju a vlastně ta situace je taková, že vlastně všechno se začalo dít, až když se změnil ten pozemek právě tam, kde byl vždycky ten cirkus, tak vlastně tím se to stalo a pak právě tady ten pozemek, na kterém teďka stojíme, ten má svěřený městská část, ale nemůže s ním nakládat případně nějaký stavby bez souhlasu magistrátu. A vlastně Piráti a TOP 09, tak vlastně, když starosta Vodrážka, tak chtěl vlastně tenhle pozemek získat pro výstavbu multifunkčního centra. Mělo to být asi 2018. A vlastně Piráti a TOP 09 tak to na magistrátu zastavili s tím, že chtějí, aby tady proběhla prostě jakoby studie o tom, jestli a jaký by to mělo dopady. Takže vlastně jsme tady vlastně kvůli tomu dneska, aby se to projednalo, protože kdyby vlastně na to magistrátu se to v tom roce 2018 vlastně odsouhlasilo, tak už tady mohla stát třeba nějaká budova, prostě, kterou třeba inicioval právě pan starosta. Jo, děkuji, to já ani nevím. To jsem to taky nevěděl, ale děkuji za doplnění. Každopádně taky potvrzuju slova tady pána, že je vlastně to parkoviště předmětem a nástrojem i vyjednávání právě s tím soukromým vlastníkem. Pokud nás nezradí městská část Praha 13. Zastupitelé, tak snad budou za nás bojovat. On tu nebydlí, tak on to nepálí. V té doby, co to vzal Vodrážka do rukou tohle, tak půjde do kopru všechno. Znamená to vlastně, pan že... Pan Bratský to tady měl, ten to založil všechno a bylo to nádhera. Přátelé, už se nám stmívá. Já bych vás ještě rád... Bude Zuška a my teď to zastavíme. Jo. Já bych ještě bych předal... Chcete, žijte si, jak chcete. Předal slovo... Nebo víte co, tak ještě se tady hlásili dva lidi. Dáme dva dotazy, pak předám slovo holkám. Ty vám řeknou, jak tady bude pokračovat zbytek týdne a jak se ještě můžete zapojit na webu. A pak bychom to asi už rozpustili. Tak, pane, máte mikrofon. Děkuju za slovo. Já jsem rád, že jste tady zůstal v takovém počtu, i když už je pozdní hodina, nebo už se začíná stmívat, ano. Já jsem zastupitel městské části Zelené a Piráty a já když tady jsem slyšel pána, tak já vás můžu ubezpečit, že my proto nejsme, my bychom nepodpořili ten prodej a tu výstavbu, nicméně jsme v opozici, takže jak tady už padlo o panu starostovi, je možné, že to podpoří nebo nepodpoří. Nicméně ty připomínky městská část dala. Já doufám, že se vypořádají i ty další, co budou, ať už o to občanů nebo městské části, a aspoň se to podaří kočírovat, ne-li nějakým způsobem úplně předěle. Ale nicméně, připojím se k tomu, co padlo předtím. Já vám děkuju za to veřejné prvnání, protože opravdu tady to nebývá zvykem a jsem rád, že je to podnětný a jsou tady vypořádávány ty dotazy z řad veřejnosti a jednak tedy děkuji i veřejnosti za ty podněty, které jsou hodnotné i pro nás. A je možný se dostat k těm připomínkám Prahy 13? A já si myslím, určitě někde, budou zveřejněny. Oni nebudou zveřejněny a museli se vyžádat na 106. No, nebo vyžádat na 106. Ale v zásadě... Já myslím, že padly, že tady padly, jsou to, byly to ty čtyři, ale já teď si nejsem stoprocentně jistý, jako jestli jsem na něco nezapomněl, ale rozhodně to byly ty hlavní, tyhle ty čtyři, o kterých jsme mluvili, jo. Nebo o kterých paní zastupitelka mluvila, jak jsem na ně odpovídal. Jednak paní zastupitelka Todlová a jednak teda pan kolega inženýr Zobal z dopravního výboru, tak ten je zmiňoval také. Děkuji. Díky.
Já se ještě vrátím k tomu parku Malého Prince, tam je projektovaná kavárna. No, my jak tam bydlíme, tak prostě víme, že to je holej nesmysl tam postavit kavárnu, protože tam je strašně jakoby špatná akustika, nebo prostě tam je cokoliv slyšet. Tam kdokoliv cokoliv řekne dole na náměstí, tak my to slyšíme nahoře v 6. patře. Jako kdyby ten člověk stál vedle vás, takže když tam bude 30 lidí v kavárně, tak to bude takový šilný hluk, že ty obyvatelé si na to budou stěžovat a budete to muset stejně zrušit za chvíli. Takže to je prostě úplný nesmysl. A nahradila bych to spíš třeba případně nějakým sportovištěm, protože teď tam je takový ubohý jakoby rádoby jako hřiště. Ale opravdu třeba nějaké jakoby sportoviště by tam bylo fajn, případně nějaký třeba, když už tam chcete dělat nějaký prolisky, si taky nemyslím, že jsou úplně, když tady máme hodně, ale třeba petangový nebo něco takového. Ale rozhodně ne kavárnu, protože to nás tam ubije, jo, na tom náměstí. To je jedna taková faktická poznámka. A druhý dotaz, mi pořád není jasný, proč jakoby město tady musí stavět ty byty a pro koho ty byty jako budou. Já jenom rychle zareaguju na tu první poznámku, za kterou děkuju. Ta naše představa byla v tom, že tam bude nějaké zázemí právě pro maminky s dětma. Jo? A vlastně i ta kavárna vyšla z toho participačního jednání trošičku, že tam po ní poptávka byla. Za nás asi by to mělo spíš být nějaký přístřešek, jako, a nemusí to být opravdu formou, jako, že by tam byla obsluha, ale že by tam byl přístřešek, aby se tam dalo schovat prostě před deštěm. Ne, jako opravdu jenom jako altán, aby se tam dalo prostě, když tam někdo bude s dětma, tak aby se tam dalo schovat a případně to veřejné WC. Kavárna, to je samozřejmě takový už jako, to už by musel někdo provozovat, ale spíš to byla ta idea toho, že tam nějaké zázemí vznikne, jo, ale říkám, to jsou všechno podněty, když potom nebude poptávka nebo dokonce proti tomu odpor, tak není důvod, aby to tam vznikalo samozřejmě. Potom zase je to předmětem té budoucí nějaké dopřesňovací studie, jo, takže... Ale děkujem, jako... No, je to od počátku jako nesmysl. Je to dobrý podnět. Jako takhle, když tam bydlíte, tak pro vás samozřejmě to asi není úplně atraktivní. Já mám dva malý kluky, takže prostě ne, ale to je super místo na výlet. Tak přece nebude to dělat kavárnu ještě tam. Jasně. Ono to není opravdu myšlený, takže by vznikly všechny ty věci. Jo? To je buď vlastně opravdu to buď a nebo. Jo? Opravdu souhlasím, jo? Když bude kavárna tady, tak nebude kavárna tam. Jo? Takhle to nebylo ani myšleno. Jsou to opravdu varianty a právě proto my to dáváme takhle, proto tady jsme a proto to celý děláme, aby jsme prostě na to získávali opakovaně tu zpětnou vazbu. Protože tam jakoby, vlastně je to ideální místo, protože tam je celý stín. Okay. Není to nepraží tam sluníčko, zrovna v tom místě, kde to je projektovaný, tak tam zrovna by bylo docela ideální mít nějaký. Myslím, že ještě se hlásil tady, jestli můžu. Ano. Říkáte, že se bude vlastně ty studie ještě postupně vyvíjet. Ano. Jaký budu mít možnost mít zase nějakou kontrolu nad těmi verzemi té studie? Ano. Pokud... A zase nějaký na připomínkama něco, jako tam budu. Tak to. Jakoby v tom organismu města tady tohle to není jako zafixováno, že by jako vždycky musela být participace veřejnosti. Nicméně stává se to víc a víc normou. Jako je to vlastně cílem mojí práce, vlastně veřejnost, aby vlastně zapojování veřejnosti do jakéhokoliv významnějšího rozhodování v dané lokalitě bylo prostě standardem. Jo, a je potom obrovská poptávka a já myslím, že když prostě to budete vyžadovat i tady místně na radnici, tak prostě tam ty nástroje na to jsou na to dodavatelé, je na to know-how a já bych byl rád samozřejmě, kdyby to tak bylo. Já jenom chci říct, že my dva jsme tady jako dost malý zvířata na to, aby jsme vám to mohli slíbit, jo. Ale můžete to poslat nahoru. Jo, to jo. A jenom jako, že abyste nás nebrali za slovo, jsme vám to tady slíbili, jo. Ne, to je v pořádku, já jenom zase, jak paní říkala, že slibujeme, že to bude celý koordinovaný, neslibujeme a nepravděpodobně nebude. Bude to určitě lepší, než se to dělávalo dřív. Prostě, no, jako to město, i to jeho know-how, nebo ta jeho zkušenost vlastně s koordinací takového developmentu se prostě vyvíjí. Jo. Ještě jsem chtěl říct, paní mluvila o veřejných prostranství, že se jako postaví baráky, nebude se investovat do veřejných prostranství. Praha investuje miliardy
do nových veřejných prostranství, do revitalizace ulic, náměstí a vlastně bez toho, aby třeba dejme tomu kolem toho vůbec třeba vznikal nějaký development, jo? Je to prostě vlastně investice do nějaké jako lepší kvality života, dopravy a tak dál. Prostě v té Praze se to postupně stává standardem. Od roku 2015 máme manuál veřejných prostranství, který vlastně jako nastavuje nějak ta pravidla a ta Praha se postupně, musíte si uvědomit, že to je prostě jako obrovský mechanismus, strašně moc tisíců lidí, kteří se o to město starají a se vlastně jakoby trošku učí ten nový způsob nakládání vlastně s tím veřejným, jo, tak, ale daří se to měnit. Ještě tady byl nějaký dotaz? Já bych se ještě jednou chtěl doplnit, když jste se tady bavili k tomu bydlení, který to by tady mělo být, jako, tak už rok se připravuje projekt dostupného bydlení družstevního a víceméně naše ANO, které je v koalici i s TOPkou, která je v opozici dohromady a myslím, že to je napříč všech stran, které jsou zastupitelstvu městské části, že takový projekt se připravuje. Neříkám, že to bude stavět zrovna tady, ale i ta možnost tady je, ale jsou vybrané lokality na městské části, kde by se tady to dostupné bydlení mělo a družstevní mělo stavět. Takže je to taky jedna z těch možností, které by tady mohly být. Já bych řekl, že tohle vůbec není možnost tady stavět nějaký panelák. Ale já jsem se ptal, je to úplný nesmysl. To je tady hned Husníkovi, že jo? Ještě se tady někdo ptal, pro koho by to bydlení mělo být. Hnedka vám dám slovo, já jsem zapomněl odpovědět jeden dotaz, se omlouvám. Bavíme se s městem samozřejmě o tom, nebo jsou tam vlastně dvě možnosti. Buď to bude městské bydlení vlastně ne městem a tím pádem bude pro pravděpodobně pro zaměstnance města, policajty, učitele, hasiče a tak dále. Pokud to bude městské části, městská část se rozhodne, ale pravděpodobně to dopadne podobně s tím obsazením. A je taky možné, že se tady může otestovat nějaký model družstevního bydlení, který zase Praha má teďka v nějaké koncepci toho dostupného bydlení. Ani nevím, jestli to bylo schváleno. Myslím, že už jo, že? Jo. Manuál byl schválen. Jo. Tak vlastně je to nějaký pilotní projekt, na kterým se ten manuál vlastně může otestovat. Já jsem jenom tohle chtěl potvrdit z jiné strany, protože my jsme ještě dělali jsme něco pro Prahu 4 a tam vlastně v té lokalitě v Michli tam taky vznikají pozemky, které vlastně Praha chce pro sebe jako součást tohohle z toho Baugruppe a nějakého dostupného bydlení. A je třeba v Dolních Počernicích vím o projektu, který vzniká jakoby v městské investici pro právě tyhle ty. Jako, je to nový způsob toho, že by ty byty byly opravdu jako nájemní, že by se prostě v dnešní době postavily městské byty, které by se pronajímaly, že by se neprodávaly. A to je jako teď nějaká vize Prahy, kterou se snaží nějakým způsobem začít naplňovat. Tak. Jo, nějaká vize, kterou se snaží naplnit, ale nemusí se tady uskutečnit. Takže my tady bavíme o tom, že to tady může být jako v nájemu, ty byty, což je hezké. A v závěru to tady může být potom jenom v prodeji a budou tady prostě byty za 15, za 20 milionů. Aha. No tak já si myslím, že to taky asi bude souviset, pardon, s volbama, že jo, ono jakoby, jo, protože jsou prostě čtyřletý volební období a teď současný vedení má nějakou vizi a jo, to se samozřejmě může změnit s těma volbama, jo, takže to je přesně to, proč jsem říkal, že my vám tady něco jakože nechci prostě s ní slibovat, to je prostě to, co my o tom teď víme a to, co jako i z nějaký z druhý ruky třeba nebo pod pultem jako o tom se dozvídáme, ale není to něco, co bychom dokázali samozřejmě garantovat, no. Já jsem ráda, že se teď ten rozhovor stočil právě tady na ty domy, protože jsem pochopila, že většinu času, co tady jsme, tak jsme mluvili de facto o něčem, co možná někdy bude, ale určitě to nebude jako v první linii výstavby. A já pořád přemýšlím nad tím, že pokud teda plánujeme na téhle ploše asi tak zhruba po ten strom tu uměleckou školu, tak na tom dalším prostorku si pořád neumím představit, čtyři obytné domy. Jo. To si prostě nedokážu představit a opravdu
ještě s ohledem na to, že pak teda následuje uzlička cestička a pak teda bude něco, do čeho my už teda nemluvíme, nemůžeme mluvit, ale bude to ohromná další výstavba až 13 domů. Z toho chodníčku k metru se stane taková nějaký potůček mezi velehorama, protože tady budou další vysoké budovy a hlavně jako opravdu si to nějak neumím představit, že ty návrhy jsou, jaké jsou zavádějící první, které si uvažujete o nějakých 9 nebo kolika patrech. To bych chtěla ještě jednou, jak jste říkal, že jste to snížil, tak mi nějak uniklo teda na kolik, tak to bych se ráda zeptal. No, k té výstavbě města, tam opravdu i ty domy v tom parku, jsou součástí té, mají být součástí zadání té soutěže. To znamená, že ani, jako my jsme si tady nakreslili čtyři domy. To, co jsme tím chtěli říct, bylo, aby kolem zůstal park, nebo aby kolem toho vzniknul park, aby byly průchozí, aby byl zachovaný ten pohled na to metro. A to jsou ty hlavní principy. Ale to, jestli to nakonec bude jeden, třeba vyšší, jo, anebo prostě jde o to, že to město má nějakou velikost pozemku a územní plán mu dává nějaký limit, kolik tam může postavit. A město to chce naplnit a ptá se hmotu vlastně. A může to být do šířky, nebo to může být do výšky, nebo to může být nějak rozdrobeno, ale prostě vždycky to bude nějaký stejný objem. A my jsme dali nějakou ideu, kterou tady představujeme vlastně, jak by to, jako jedna z těch možností, jak by to mohlo být, ale ta studie by měla říct vlastně jenom ty základní parametry, což jsem teď říkal, a potom ta soutěž tomu může dát konkrétní podobu. A ty domy můžou vypadat prostě různým způsobem, takže my to ani neříkáme, že to je ten výsledek. No, to je ten daný územní plánem. Ten parametr je to, aby kolem toho byl park, aby bylo vidět do toho metra a aby to bylo průchozí. To jsou ty naše základní parametry a maximální výška, myslím, 8 podlaží. A to jsme dali jakoby ty parametry. A potom, ještě tam byla druhá otázka, pardon. Ty 9 pater. Jo. To je na základě připomínky vlastně toho komise vlastně městské části. My jsme, vlastně původní verze byla, že jsme regulovali toho soukromého developera na maximálně 10 podlaží, ale s tím, že to bylo rozdrobeno, že v těch delších částech, co přiléhají vlastně k té stávající zástavě, to mělo 8 podlaží a vlastně na těch potom na nárožích to bylo 10, takže to bylo 8, 10 a úplně na konci byla ta věž 15. A to jsme na ten podnět městské části snížili na 9, vlastně 9 podlaží, takže všechny ty domy mají stejnou jednotnou výšku, 9 podlaží, plus tam je na konci ta dominanta o 4 podlaží vyšší, což je jakoby čtvercový objekt o 13 podlaží. Ano, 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 to jste povídal, ale o tom soukromníku. A toho města ano. Taky 9. To znamená 8, takhle vysoký. 8. Jako až 8. My jsme vlastně... Představme si to, že to bude takhle vysoký. Ano, takhle vysoký. No, pardon. My jsme v tom našem, to vidíte, to má maximálně 7 podlaží, protože jsme to právě rozdělili do těch jako menších hmot. Jako my jsme udělali 3 směrem sem, vlastně to má níž, to má 3, a teď mě netkejte prosím za slovo, myslím, že to má 3 a 5 a směrem vlastně k tomu metru to má 7 a 4, nebo teď takhle nějak je to, nebo 7 a 6, takhle je to jakoby rozvrstveno. A to je jeden z možností, jak ten dům se tam dá postavit. My jsme v tou studii říkali, že maximum je 8, takže ten soutěžící potom může říct, že tam bude třeba jenom jeden 8 podlažní, ale čtvercovej třeba musí být vprostřed. Jako cílem bylo, aby právě byl od toho domu stávajícího co nejdál, aby prostě byl uprostřed a kolem něj, aby byla ta zeleň. Jo? To byl ten cíl té studie. Vlastně. Takže čím bude nižší, tak... Bude do šířky, přesně tak. Jo, a my jsme vlastně chtěli, aby ty baráky prostě kolem sebe měly vlastně co nejvíc zeleně, takže aby to šlo... No, aby to... Ale říkám, dáváme tam velký prostor tomu soutěži a bude to ta porota prostě rozhodovat určitě na základě všech těch jako myšlenek, jo? Že všichni se budou snažit, aby tam si myslím vzniklo něco kultivovaného a zeleného. To... Máte teda jako konkrétní objem, když teda mluvíte o objemu buď tak nebo tak, tak teda máte počet nějakých bytů, které se tady musí zastavit? Je to udané tím územním plánem. Vlastně územní plán říká, kolik na plochu vlastně záměru v majetku toho stavebníka, což je město, může vzniknout maximálně hrubých podlažních ploch. A je to jedno, jestli jsou to byty, nebo je ta zuška, nebo to bude nějaký multifunkční sál. Prostě
prostě jakékoliv funkce, a která prostě tam může být podle územního plánu. Je to prostě, není to na počet lidí. Kdybyste to modelovala, máte prostě nějaký kus plasteliny, a tak můžete jakkoliv prostě rozvrstvit v podstatě. Vlastně, no. Takže když jdeme proti výšce, tak vlastně se ničíme. Ano, přesně tak. To jsme se snažili trošku v té prezentaci vlastně jako říct, že proto my vlastně se snažíme toho developera jako netlačit dolů moc. Prostě myslím, že tak 9 podlaží je prostě jako kompromisní minimum, aby vlastně potom ty baráky nebyly jako se nerozlejzaly do šířky, jo? Protože my furt myslíme, že jako a jestli něco to může přinést tomu místu, jakože, že ho nic moc, tak aspoň to, že tam bude ještě nějaká kultivovaná země, o kterou se bude starat ten soukromník a která bude veřejně přístupná. To pro nás je ten zásadní jako vstup. No. Přátelé, už... Dobrý, tak jo. Ano, vy jste, jo, časová osa. Dokdy to vlastně máte zadáno, dokdy to má být hotové? Já nevím, opravdu teď já to nevím. Já to teď působí strašně jako blbě, jo, ale já to opravdu nevím. Já to vysvětlím, jo, tam zase jako paralelně probíhají právě ta třístranná jednání, městská část, hlavní město, developer, a asi tam, přestože tam je asi teda vůle k té dohodě, tak možná se to tam prostě ještě dohaduje nějak. No. Je a můž, to, z toho asi bude vyplývat i vlastně ten čas, který je k tomu určen. Tady ještě a nějaký odhad Jo, no ale takhle, pardon, jo. Já se domnívám, že by měla ta architektonická soutěž na tady tuhletu část by měla být vypsána ještě v tomto volebním období. Ne, myslím komunální volby, takže ty jsou za rok. Jdi dopředu. Můžu se ještě zeptat? Ano. Teda tady bydlím a chtěl bych se teda zeptat, jestli ta možnost, že byste nestavil nic a byla tady jenom loučka a eventuálně park, jestli je úplně vyloučená nebo není. Respektive, jestli mi k tomu něco dalšího můžete říct. No já jsem tady o 4 dneska a první 2 hodiny jsme diskutovali v podstatě tohle. Já jsem přišel teď. Já nevím, že teď je to na kameru a já nevím, jestli si to můžu dovolit takhle říct, jo, protože já jsem to vysvětloval vlastně tady kolegům nebo spoluobčanům. Vy máte jako obyvatelé máte prostě spoustu nástrojů, že jakým způsobem do toho, kromě tohodle, který ale není určený na to ano nebo ne k výstavbě, ale dostáváme my nějakou zpětnou vazbu, my budeme reprodukovat dál a tak dále. To je jedna věc, ale to vám nebudu nalhávat, to není ten způsob, kterým můžete tohle podle mě zvrátit, protože to je, my fungujeme v rámci zadání, který vlastně počítá s tím, že se ty pozemky zhodnotí. Je to v rámci ustávajícího územního plánu. To, co o čem vy mluvíte, jediná podle mě možnost je změna územního plánu. A ta by musela vzejít už dneska, jakoby, a dokonce bych řekl, že změny územního plánu jsou momentálně zastavený, ale možná, že se zase obnovějí. A potom je to klasicky, že se podává žádost na změnu územního plánu, ta se podává buď přes městskou část nebo přes magistrát, bývá to podpořený nějakou studií a musí se to politicky projednat na výborech a potom ta změna může projít. Takže to je jakoby, to je cesta na to vlastně změnit případně tu plochu na jakoby nezastavitelnou v podstatě. To je jakoby oficiální cesta. Vlastně teoreticky může udělat v podstatě jako každý, ale musí to být přes tu městskou část, musí to chtít městská část vlastně. Ale teď abych myslím si, že bez souhlasu městské části se to nedá změnit ten územní plán. A musí to projít výborama na velkém městě. Ale to teď se možná se odkopal na kameru, že neznám procesy procesy v územním plánování v Praze, jo. Ale on je toho dost složitý a je v tom trošku jako nepořádek. Takže, ale rozhodně změnou zemního plánu lze změnit tu plochu na nezastavitelnou. No, přibližně jsou to asi 3 nebo 4 roky, tak probíhala právě ta změna územního plánu. V podstatě tady všude v těch samosprávách, v těch domech okolo, byly podpisové akce, bylo to dávané přímo jako námitky nebo jako připomínky. Všechny ty námitky jako požadovaly zrušení staveb tady a ani jedna z nich nebyla reflektována.
takže i nějaký změny územního plánu. To je vidět, že je prostě předevzazděný. Odrážka na tom sedí. No. Já bych se chtěl zeptat ještě teda ty dotazníky, které jsem posílal, ty vznikly od vás asi, ne? I pokud jste Zipru, ano. No. A tam bylo napsáno jasně, že dostanu nějakou odpověď. Tak asi 5 jsem jich poslal a nic se teda nestalo. Bylo dle mého názoru napsáno, že budou zapracovány a vypořádány. Ne, tam bylo napsáno, že přijde odpověď. Tam bylo jednoznačně. E-mail jsem uvedl, žádnou odpověď jsem nedostal. Já, dobrý den, já jsem Reza Vlasáková, taky tady za IPR, ale já teda úplně nevím, teď nám odešla kolegyně, která by možná věděla víc, nevím, jestli ta rozesílka proběhla, nicméně každopádně ty výsledky jsou k dispozici na stránkách na webu IPR Praha. A můžete si tam vlastně stáhnout ty výsledky celé té ankety. Jsou jenom počty, kolik prohlížet. To a to, ale nejsou to nepřišly žádné odpovědi na ty konkrétní dotazy. Asi na to teď neumíme. Jako co je výsledek? Co je výsledek z toho teda? Tak to jsme tady už probírali. Pardon, přišel jsem pozdě, no, ano. To je možný. Můžu to v rychlosti zhrneš to, prosím tě, ještě v rychlosti. Jo, OK. Bylo to parkování, modrozelená infrastruktura, výška zástavby a... Parkování, zeleno, to jsme říkali. A funkční využití vlastně těch budov. Bezbariérovost, pěší prostupnost. A napojení prostě na MHD. To tvořilo asi přes 90% vlastně těch podnětů, dotazů, připomínek. Myslím, že největší část toho byla ta výstavba, ale bylo to asi 27%. Pak byla doprava v klidu, prostě parkování, že jo, klasicky na sídlišti. A hodně dotazů bylo právě k té modrozelené infrastruktuře, mikroklimatu, adaptaci na změnu klimatu. A je to rozpracováno na webu IPRu, ipr.praha.cz/sluneční náměstí. Tam si můžete stáhnout vlastně ty výsledky zhrnuté a další výstupy, které z toho vyplynuly. Přidáváme tam postupně ještě další věci, jako třeba... Tuším, něco z těch panelů tam bude. Ano. Jenom doplním, že vlastně i ty panely té výstavy, které tady teďka můžete ještě prohlížet až do 11. října, tak jsou právě založený na těchto tématech, které vzešly z té ankety. A i to hlasování, které tam probíhá, tak vlastně staví na výsledcích té ankety. A ještě teda, možná je to i na delší povídání, tak nevím, jestli dneska už je docela pozdě, ale pojďme, my jsme tady s tím kontejnerem a jsme tady k dispozici ještě zítra odpoledne od 3 vlastně do 6, ne, do 7 dokonce, a ve čtvrtek od 2 do 6. A budeme tady i s kolegyní, můžeme prostě se na to podívat, můžeme je tam vzít vytištěné ty výsledky k prohlídnutí a pobavit se o tom. I některé vlastně grafy nebo jako dílčí výsledky jsou i na těch panelech té výstavy, takže která tady zůstane i ještě skoro měsíc. Tak možná bych vám nabídla v tuhle chvíli to, jestli budete mít čas zítra odpoledne nebo pozítří odpoledne se ještě zastavit tohle s náma tam třeba probrat konkrétně, anebo potom určitě na stránkách IPR Praha, IPR Praha, /sluneční náměstí, tam si to pak můžete stáhnout a prohlížet doma v klidu, anebo ta výstava. Rezo, díky moc a děkujeme vám za to, že jste dneska přišli, za podnětnou diskuzi. Hodně si z toho bereme a doufám, že právě se budeme dál bavit i nad potom těma dalšíma podrobnějšíma studiema, které potom určí tu výslednou podobu okolí vašeho bydliště. Děkujeme moc a budeme se těšit zase někdy příště. Děkujeme. Taky děkuju. Děkuju, že jste mě nezlinčovali. Zatím. Já bych vám jenom chtěl říct, že vlastně tady na radnici tak se koná většinou 4x nebo 5x do roka zasedání zastupitelstva, kam můžete přijít a vlastně třeba, i kdybyste teda chtěli podpořit nějakou změnu třeba územního plánu, tak vlastně vytvořit takhle tlak na tu městskou část, aby prostě mohla jako v zájmu prostě jako obyvatel prostě třeba na tom se snažit, ale
jo, máte tam tu možnost prostě vyslovit svůj názor nebo nějaký dotazy, takže určitě, když přijdete, tak jako můžete mít nějaký jako šanci něco změnit nebo aspoň jako vyslovit svůj názor. Já jsem teda kolikrát byla, ale člověk nezmění nikde nic, jako kolikrát celý sál na ně něco hulákala, oni stejně jako jasně, neudělali. Jasně. Důvody, proč to tak nevidí. Tak prostě. Jasně. Politina, přesně no. Tak. Vy pánové, ale my to jenom, to, ty jenom řeší zadání, no, ty jsou malý páni, no. Vedení. Ale spousta lidí právě ani neví, jak to tady prostě funguje, no. Takže. Dá se nějak třeba zjistit, no, na webových stránkách městské části to je. Teď bylo někdy milé. Teďka bylo, no, 8. myslím, nebo 9. září bylo. A bude teďka v prosinci zase. Ve stopu se to dozvíme, co bylo vždycky. Tam jako jo, tam jako přišel v úterý a bylo to ve středu, takhle nějak. Nebo co bude, ale už to bylo. Tak ale ta městská část ty názory těch lidí tady zná, tam už se psal expertit, že jo? Tak oni samozřejmě hrajou na to prostě, aby to znělo dobře, no. Prostě jako tady mluvila, já nevím, je to jenom můj názor, a jak mluvila paní z radnice, mi to přišlo prostě úplně jiný jako jednání, než prostě tam bejvá, že jo? Třeba, jak jsem zmínil ty pítka, tak vlastně na jiném projednávání, tak ta paní mi, která vede ten odbor životního prostředí tady, tak mi vlastně řekla, že to je nesmysl, že prostě je to jako drahý, prostě jest to jako nevyplatí prostě dělat pítka, jo? Tak prostě tam prostě oni tam třeba se Zelení a Piráti snažili prosadit elektronické přihlášky jako do škol a školek. Do škol a školek, jasně. A vlastně oni na to namítali, že prostě je to jako složitý, kdo to bude dělat, že ty lidi se k tomu prostě nebudou některý lidi mít přístup k tomu a tak dále. Prostě fakt. Tam hlavně jako ředitel těch školek prostě si tam udělali svoji tlačenku, jo? Tak bych to řekla. Takže to nějaká elektronická, ta by jim do toho házela vidle, že jo? Protože, jo? Když se ředitelka školky, tak potřebujete si tam nadspat lidi svých známých. Jasně, no. Proto se snažím aspoň ty videa dělat, jako moc lidí na to nekouká, prostě většinou je to 2-3 hodiny a vlastně jako tam člověk třeba pozná, jak to funguje a jaký mají prostě názor ostatní lidi prostě třeba v tom zastupitelstvu prostě. A video myslíte jako na ty stránce Praha 13, nebo na to? Ne, Zelení a Piráti pro 13, tam jediný my zveřejňujeme vlastně videa z zastupitelstva, městská část se vůbec nezveřejňuje. No, dáváme to na YouTube i na Facebook, no, že teďka jsme dělali živý jakoby na Facebook a máme to takhle jako oboje. Jo, a teďka bylo třeba projednávání ohledně mobility, jakože se tam řešilo prostě jako auta, pěší chůze a to tam máme taky právě, no, na Facebooku. No, ale zapomněl jste ještě říct tomu, že jsou to veřejné projednávání a kam přijde třeba 10 občanů, jako, nepřijde, tam bylo opravdu asi 15 lidí na tom, ale přijde tam 10 a je to protože se to nikdo nedozví, ale jako, jak musel by to, a že mají tu zkušenost, že to je stejně k prdu, jako, já tam leta chodila, to bylo k ničemu. A je zde ještě asi kolik já to vyšlo. Ale třeba super, co jste dělali přes Zoom, to je pro ten velký barák, co má stavět, a to si myslím, že kdyby o tom vědělo víc lidí, tak to můžete udělat prostě konferenci, kde sejdou tady stovky lidí a večer si to pustí každý na noťasku a vidí to. Dneska, že to je možná, já vím, že jako tady má odrážka prostě. Jo, je škoda, že ty veřejné projednání právě nejsou zároveň ještě přinášeny přes net, že by tam mohli interaktivně lidi zasahovat, kteří prostě nemůžou zrovna, že jsou v práci nebo. Ale tak byste třeba alternativa, tohle můžete využívat, že jo. Jako odrážka tady má monopol na stop a na všechno. Tady v podstatě není slyšet žádná alternativa. My se jako nemáme jako šanci s někým domluvit. Fakt, že byste jako skoro jako jediný, který ještě se tady jako s normálníma lidma baví. Fajově, my se i soudíme, že kvůli stopu, tak tam běží několik soudů a některý už jsme vyhráli a kvůli nezveřejňování článků vlastně zastupitelů opozičních ve stopu. No, a my jsme vlastně v opozici, takže jako... No tak řekněte, takže, ale no, tak, která takže, byla, tam by odrážka uvede, už nebyl. Tak ho nevolte. Já jsem mu nevolil, proto. No ale jako lidi, jak ho nevolte. Tak vám to mám říct. Jako. No ne, tak na to řekněte. Já ho už já ho nevolím, jako. Už ho tady má dostalních příznivců. Mi neříkejte, že jo, tady... Ten byl dosazený.
Vždyť si ho tady vychovával pan Bratský. Ale dobře, ale vychoval ho špatně. Jdete otázkou, jdete k volbám, máte tam zaškrtnout koho to, a koho zaškrtnete, tak jako já nevím. Jako jestli věříte to, co je na těch billboardech, jako... Ne, tak samozřejmě je těžký, jako... Máte za rok jsou volby, tak to uvidíte za rok volbách, no. Tady vlastně vidět jako na tomhle, že u takových důležitých věcí ta vládní garnitura tady na té radnici není, ale jako ustřihnout jako pásku u hřiště, to pan Vodrážka jako jde hned, že jo? Jako, nebo ustřihnout pásku u nový školní dělny. Ale já jsem tady, jako je tady Vodrážka, to je něco jiného. Ale já říkám z té vládní garnitury, vy jste v opozici, jste řekl. Nejste v opozici. Nejste, dobře, tak to jsem si splet, pardon. Jo, to jsem si splet, pardon. Ale jo, jako je na tom krásně vidět, jako, že ty priority jsou pana Vodrážky někde jinde, jako fotka, úsměv a jdeme domů, jako jo, to prostě jako nůžky do ruky a stříháme a nazdar, jako. Nic jako dalšího, jako kolikrát tady byly diskuze o modrých zónách, nikdy nikdo nepřišel pan Vodrážka jako diskutovat, nikdy, nezažil jsem to, že by byl na radnici, když se tam to projednávalo, nikdy tam nebyl. Zkuste být viditelnější jako piráti. Ale já nejsem pirát. A za co? Já nejsem nic, já jsem nový občan tady jako. Takže já tady jsem za nic jako. To je můj jenom názor tohle. Takže tady je jako, když jsou volby, tak jsou tady všude billboardy, Vodrážky. A... No, protože taky ten jeden billboard stojí 100 000, no. Když jsem ho poptával, tak prostě to se jako při 200 000 rozpočtu nemůžeme dovolit. Na kampaně. Zrovna vám se povedlo, že jste byl na sloupech, vždycky z jedné strany byl Vodrážka, z druhé strany jste byl vy. Jo, tak to byly lampy, které jsou za pár korun, ale ty už ani nebudou. Jako. A ještě jsme si to tam museli v noci po práci dávat a sami. A to jsme jim měli jenom 30, že jo, tady na celý Praze 13, přitom asi on měl vlastně všechny lampy. A Vodrážka tam měla napsáno, zastavíme developery nebo něco no, v tom ne, smyslu. No ne, on tam měl, zastavíme to velké výstavby, výškové výstavby. No jo. No jo, tak jak je to vysoký, tak bude defenestrace. Jinak to nevidím. A mi to přijde velká škoda, když to vidím historicky, tak prostě na Lužinách se prodaly ty kozemky kolem obchoďáku 2009, že jo. Prostě tady ten pozemek, že jo, jak tam je vždycky ten cirkus, ten se směnil za takový jako kousky prostě v Podolí. A je to prostě hrozná škoda, že jo, třeba na těch Butovicích, jak je tam bylo to parkovišťátko, nebo tam teda ještě, tak to se směnilo zase za pozemek v Amforový. A ten developer se toho rád zbavil, protože v té Amforový by mohl postavit školku, úřad nebo nemocnici, tak čemu mi to bylo. Tak prostě tady to směnil za pozemek, kde může stavit, myslím, že 25 podlaží a teď chce, já nevím, jestli 37 nebo 50, že jo. No, hráčete dobře, ale na špatném hlubě, protože většina těch pozemků byl v majetku magistrátu, a který magistrát. Ale jako třeba ty Lužiny, jako byl pan starosta Vodrážka jak na radnici, tak magistrátu a mohl lobovat proti tomu, aby se to neprodalo. Aby to tam obhájil, že to je nesmysl a třeba by přesvědčil ty lidi na tom magistrátu a to neudělal, to mě mrzí. Já jsem přišel později, ale tam se možná na to někdo jako nakous, nebude o tom nějaký referendum. Tohleto. No, že kdyby lidi s tím nesouhlasili místní, tak jestli to je, ty vaše nějak jako námitky, jestli by to někoho zajímalo. Tomu, prostě já... No ale tak referendum je taková jako veřejná věc. A referendum se někdo vyhlásil. No, já teď se přiznám, takže že nevím, se neuvažuje, já se obávám se, že myslím, že vyskáčela za ní k referendum není legislativní oprávní. No, referendum může vyhlásit, jenže tam je problém, že musí prostě přijít, že jo, 25% lidí a to tady určitě z téhle lokality kvůli té jedné věci nepřijde, když k celým komunálním volbám chodí 38%. Víte, že nás nezajímá, tamhle je nezajímá, že to je 20%, to bylo to pravě 13, ne? To znamená, když všude, kde se vlastně dělají referenda, aby tam vůbec přišel někdo, tak se to musí spojit s nějakýma volbama. No, ale se dělá. A tak stejně kvůli tomu přijdou jenom tady tyhle ty lidi, že jo, nedají, že jo, těch pět, prostě na ty volby. Sice přijde třeba 35% lidí k volbám, ale ani půlka z nich nebude k tomu referendu. To je jedině, že by to... Byť to bude současně, no. A to nemůže být ve stejný den? No může, ne, to může být ve stejný den, ale oni jsou na
na to dvě komise, že jo, a každý hlasuje jinýma lístkama, že jo, a ty lidi prostě některý... Takže oni přijdou k té urně hlasovací na volby, ale nepůjdou na referendum, jo, problém všude, no. To by jedině muselo být referendum jako celkový. Na všechny pozemky. Stop jako výstavbě na městské části Praha 13. To samozřejmě, jo. Že, jako je stavební závěrů. To už bylo už moc šílený, jako. Tak co, budeme?